Krásný, dobrý, ničím nerušený večer, vážené posluchačky, vážení posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio a v dnešních hovorech u Klábosnice, v pořadu, který si můžete naladit každé pondělí a středu od 19 hodin, je naším vzácným hostem pan Eduard Zeman. Pane Zemane, vítejte u nás. Dobrý den, zdravím. Já bych ještě přivítal paní doktorku Vladimíru Vítovou, která byla zároveň vaší mluvčí vlastně ministerstva školství mezi lety 98 až 2002. Je to tak, paní Vladimíro? Ano, dobrý den. Také děkuji za pozvání a všechny srdečně zdravím. Eduard Zeman se narodil 11. dubna 1948. Tento český politik a pedagog byl mezi lety 1998 až 2002 ministrem školství, mládeže a tělovýchovy České republiky ve vládě Miloše Zemana a od 15. září 2014 zastával funkci školského ombudsmana, do kterého nominoval bývalý ministr školství Marcel Chládek. Vy jste tuto funkci vykonával, už ji nevykonáváte, byl tam nominovaný jiný člověk, to nám řeknete více za chviličku. Já se jenom zeptám, mohl byste nám, pane Zemane, úvodem pořadu objasnit, co taková funkce školského ombudsmana obnáší, jaké máte, nebo jaké jste měl pravomoce zjednávat nápravu, kdo s jakými stížnostmi se může na školského ombudsmana obracet, jednoduše, jaká byla vaše agenda ve vztahu k této funkci, o jejíž existenci se toho příliš všeobecně ještě obávám se moc neví. No, pokud na to mohu odpovědět, tak kompetence v podstatě školský ombudsman žádné nemá. Tím se liší od úřadu veřejné ochránce práv Brně, od paní Šabatové, protože to je něco, co je stanoveno zákonem a tam jsou nějaké kompetence. Funkce školského ombudsmana byla zřízena pouze ministrem a v podstatě tedy jde jenom o, dalo by se říct, svého druhu úředníka ministerstva. Tolik k těm kompetencím. V podstatě prostě jeho možnosti závisí na tom, nakolik ho kdo si nějak váží, nakolik je kdo ochoten poslechnout a nařídit. Nařídit v podstatě nemůže nic. Vy jste se zmínil o pravomocích Anny Šabatové, české ombudsmanky. Myslíte si, že Anna Šabatová přehání své pravomoce? Narážím teď na soudní proces ohledně Ivanky Kohoutové a školy ve Vršovicích v Ruské ulici, kdy Česká školní inspekce dala za pravdu ředitelce této školy v rámci studentek, které vlastně měly platné dokumenty opravňující je k tomu, že nebyly studentky této školy, oni to potom se snažili svádět na nošení hijábu. Školní inspekce dala za pravdu paní ředitelce a změnila názor této školní inspekce až právě po ingerenci Anny Šabatové, což vůbec nevytváří žádný precedent do budoucna, že by ombudsman měl zasahovat do vlastně pravomocí školské inspekce. Myslíte si, že to je právně v pořádku a vůbec v pořádku? Standardně? No, já bych se velmi nerad vyjadřoval k paní Šabatové, protože... Tak už můžete, už nejste ombudsman, tak už můžete. Různé kritické názory, ale tohle je prostě otázka vždycky určitého střetu, protože jestliže existuje úřad ombudsmana, a skutečně úřad, což paní Šabatová reprezentuje, tak samozřejmě tento úřad se snaží prosadit svou kompetenci. To je dost logické. Ta otázka, nakolik může nebo nemůže vstupovat do záležitostí České školní inspekce, no, to je stanoveno určitým způsobem zákony. Zákony prostě říkají, kam až může jít inspekce, kam až může jít paní Šabatová. A zde došlo k jakémusi prolínání nebo k přesahu do vymezení těch kompetencí, anebo myslíte tedy, že to je v pořádku, ty její zásahy? Já bych to označil spíš tak, že to byl takový průzkum bojem. Takže se snaží uplatnit svou pravomoc i v těchto sférách. Ale co si myslíte vy o školském ombudsmanovi ve směru tedy k vykonávání jeho funkce, protože on by se možná měl i zastat školní inspekce, i současný školský ombudsman a vymezit se vůči právě ingerencím z pozice síly Anny Šabatové, co by české ombudsmanky. Jak si myslíte vůbec, že by měla postupovat? No, jednak souhlasím samozřejmě s tím, co říkal pan ministr, že ta role té ombudsmanky je daná zákonem. Co se týče pana Slávka Hrzala, tak já ani nevím, jestli se nějak k tomu vyjadřoval. Vyjadřoval se k této kauze? Pokud já vím, tak ne. No, on se bezpečně nevyjadřuje k ničemu, raději si myslím. No, tak podle mého laického názoru, ale já jsem nikdy nebyla ombudsman a nepracuji teď už dlouho na ministerstvu školství, tak by se to tak logicky očekávalo, že se k tomu vyjádří. Takže to je můj názor, že by se k tomu patrně měl vyjádřit. Já bych tady trochu nesouhlasil, protože je tady nepoměr sil. Tak, jak jsem definoval, školský ombudsman nemá ze zákona nějaké pravomoci, což paní Šabatová naopak má. Neznamená to, že by se Slavek Hrzal nemohl vyjádřit jako ombudsman, to by se samozřejmě mohl, ale prostě jeho slovo je mnohem méně významné a prosaditelné.
Jedno čínské přísloví praví, že člověk je tak malý, jak se cítí být. A není to právě tento problém v rámci školského ombudsmana, který vlastně vykonává tutéž pozici ombudsmana, ale pouze v jednom sektoru, v jedné sféře těchto ministerstv, která máme v České republice? Samozřejmě to je kus pravdy. Navážu na to, co jste říkal před chvílí. V době, kdy jsem třeba tu funkci školského ombudsmana vykonával, jsem se poměrně mnohokrát zastával inspekce, protože ano, inspekce má také někde zákonem stanovené své možnosti a některé kritiky jí napadaly mimo tento rámec, kdy inspekce prostě nemůže určité věci vykonat, protože jí to zákon nedovoluje. Tak fajn, to by bylo k tomuto tématu, pojďme k další záležitosti. Vy máte za sebou velmi bohatou a rozmanitou činnost ve školství a někteří si na vaše působení jako ministra školství vzpomenou, kdy jste na sebe upozornil například návrhem na zrušení víceletých gymnázií. Tato víceletá gymnázia byla v roce 1990 obnovena, ve školním roce 92-93 jich bylo 285, v roce 97-98 jich už bylo 366, čili zájem o ně stoupá. Po vás nebyl příznivcem těchto víceletých gymnázií, respektive selekce určité dětí, ani ministr Ondřej Liška, naopak další ministr Josef Dobeš byl víceletým gymnázím nakloněn. V čem spočívají ty hlavní důvody vaše, které vás k tomuto rozhodnutí vedly v kontextu určitých procesů simplifikace vzdělávacího systému? Neposkytne dětem jejich určitá selekce od pátých nebo sedmých tříd možnosti jejich, řekněme, rozvíjení, kvalitnější pedagogický přístup než ve standardním kolektivu namíchaném z lepších i horších žáků? No, já bych úvodem trošku upravil váš výrok. Nepodával jsem nikdy návrh na zrušení víceletých gymnázií. Podával jsem návrh na jejich výrazné omezení, protože prostě jejich počet přestal odpovídat tomu, co tak nějak umožňuje Gaussova křivka. Víceletá gymnázia dávají smysl pro opravdu výrazně nadané děti, což se dávno překročilo tuhletu letu. A jinak pokud jde o tu otázku, zda jsou užitečná nebo nejsou. No, ono většina věcí v životě není černá nebo bílá. Většinou je tam vždycky kus toho, kus toho. Je nepochybné, že pro relativně výrazně talentované děti jsou do určité míry víceletá gymnázia výhodou, protože je lépe připraví na další studium. Ale na druhou stranu je tady právě určitý problém té sociální selekce, protože ani ti super nadaní nemohou počítat v životě s tím, že se budou pohybovat mimo ostatní svět a pokud si nezvyknou s tímto světem komunikovat, budou mít celoživotní problémy. Já bych se teď zeptal, není spíše potíž v nastavení kritérií nebo nějakých pravidel urychlení rozvoje mimořádně daných žáků, kdy do 6 a 8 letých gymnázií odcházeli nejen ti lepší žáci, jak jste říkal, ale i ti průměrní, před čímž varovali experti z Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj OBSE, anebo také později Jana Straková, autorka další studie Sociologického ústavu Akademie věd, kteří zjistili ty též výsledky u matematiky a českého jazyka u obou typů škol, tedy u standardních základních škol i u víceletých gymnázií. Takže pokud by se zpřísnily jakési mechanismy nebo kritéria pro umožnění přechodu žáků víceletá gymnázia by se opět stala významnou součástí struktury vzdělávacího systému a mohla by se opět soustředit na jakýsi rozvoj výjimečných intelektuálních schopností, řekněme, dětí v určitém konkurenčním motivujícím prostředí. Nemyslíte si, že je právě problém v tomhle? No, začal bych z trošku opačného konce. Já ten problém hlavně vidím v tom, co jste i zmiňoval, že posléze se na tato gymnázia dostávají děti i výrazně průměrné, prostě proto, že se z toho stala prestižní záležitost a rodiče mají zájem, aby jejich děti šly touto cestou. Když si vezmeme Gaussovou křivku, která málo platné prostě platí stejně tak, jako platí, já nevím, zemská přitažlivost, tak Gaussova křivka nám říká, že pásmo určité inteligence, které by odpovídalo teda nějakému individuálnímu mimořádnému rozvoji, je v tomto případě někde kolem 8%. Statistiky nám bohužel říkají, a nejen v případě víceletých gymnázií, platí to dneska už i na úrovni vysokých škol, že tato procenta vyplývající z Gaussovy křivky už dávno jsou překonána několika násob. Jak se na to díváte vy, paní Vladimíro, ohledně vzniku a provozu víceletých gymnázií? Mají svoje opodstatnění i s přesahem do dneška, protože tyto návrhy na jejich omezení, tedy nikoli zrušení, byly postupovány někdy před 15 lety. Jak je to dnes s těmito víceletými gymnázii? No, já bych ještě navázala na tu situaci před 15 lety. Ano. Tenkrát vlastně se proti nebo pro vznik těch víceletých gymnázií velmi angažovali politici ODA, pak také Unie
svobody a ty dokonce například, teď já se docent, pan docent Matějů, měl seminář v parlamentu, kde popíral Gaussovu křivku, kde říkal, že vlastně tenhle ten přírodní zákon prostě odmítl. Takže tady tenkrát byla ta situace, byl tam hrozně nerovný politický boj, protože to bych ráda zmínila, že pan ministr Zeman byl už dlouholetým poslancem a předsedou školského výboru. Nebylo to tak, že by například učil na nějaké škole a pak ho někdo vzal a udělal z něj ministra. Ne. On se té politické práci věnoval velmi dlouho a ta vláda Miloše Zemana, tenkrát vláda ČSSD, ono to vypadalo, že má vliv, protože je to vláda, ale vlastně neměla většinu v poslanecké sněmovně, takže spoustu kroků, které ta vláda chtěla učinit, tak učinit nemohla, protože ta poslanecká sněmovna ty kroky popřela. A právě také dávala, hodně popřávala sluchu panu docentovi Matěju a tady těmhletěm tezím, že naopak má být více vysokoškoláků. Samozřejmě, že to šlo ruku v ruce taky s ekonomickými věcmi. A že má být více těch víceletých gymnázií, více studentů. Takže ono to vypadalo, že ta vláda má velkou moc v ruce, ale de facto to byl nerovný boj. A je pravda, že lidi to někdy neregistrují, ten rozdíl mezi vládou a pak poslaneckou sněmovnou. A já si pamatuju, že vlastně kdysi při jednom rozhovoru, když se pana ministra ptali, jak se teda cítí, když je ministr, tak on říkal, že když učil, tak si myslel, že aby něco zmohl, bude se muset dostat do poslanecké sněmovny. V poslanecké sněmovně si říkal, no jestli jen, abych něco zmohl, tak je důležité, abych byl ministr. A když se stal ministr, tak zjistil, že vlastně ten systém je tak svázán, že nemůže vůbec ty kroky zrealizovat. Chceš to nějak doplnit? Tak. A myslíte tady, pane Zemane, že byste, kdybyste neměl tak svázané ruce těmito limitujícími faktory, tak byste měl třeba i větší pravomoce jako ministr, pokud by nebyla menšinová vláda, tak že byste prosadil ty vaše návrhy na omezení chodu těchto víceletých gymnázií, nebo že byste prosadil cokoliv, o čem byste přesvědčil vaše koaliční partnery? No, ale tohle je taková složitá věc, protože jsem vystudovaný dějepisář a i jako koníček mám historii a tam je základní pravidlo, neřešme, co by bývalo bylo, kdyby bývalo bylo. Jo, to jsou ty alternativní dějové linie. Ano, takže tohle to je složitější odpověď. Jiný problém je, že se to naše školství postupně za těch 25 let dostalo na nebezpečně nakloněnou hranu, protože ve jménu boje proti komunismu, což mi dneska připadá po 27 letech takové už trošku zašlé, jsme de facto odbourali veškeré kompetence státu. Lidé si to většinou neuvědomují. Lidé si například právě myslí, že ministerstvo školství rozhoduje zásadním způsobem o školství. Není to pravda. Ministerstvo školství má dneska vůči regionálním školám poměrně velmi omezené možnosti, dané tím, že jim dělá rozpočet a tak dále. A vůči vysokým školám takřka žádné. Ty jsou tak autonomní, že ministerstvo v podstatě s nimi nesvede skoro nic. To je určitý problém, který tady nastal. A samozřejmě ten problém, tak jak o něm mluvila Vladimíra, byl dán tím, že se tady zejména v 90. letech výrazně prosazoval individualismus, výrazně se prosazovala víra v to, což mimochodem dneska pokračuje i multikulturalismem, ano, že je co nejlepší, aby všichni vystudovali co nejvíc něčeho, bez ohledu na to, jestli to dává v podstatě nějaký reálný smysl. Ruku v ruce s tím samozřejmě šla i komercionalizace školství, to znamená, pronikaly do něj platby, které musí platit studenti nebo rodiče žáků a tak dál, protože jinak by to stát v podstatě nemohl táhnout takový nárůst. Má ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy České republiky nějaké páky vůči vysokým školám v podobě mechanismů přerozdělování finančních příspěvků, dotací, grantů právě těmto vysokým školám na platy vysokoškolských pedagogů a tak dále. Právě z toho titulu, že jim může říci direktivně, vy nemůžete dělat nebo vy nemůžete kráčet tímto směrem, protože vám výraznou měrou omezíme třeba přísun finančních příspěvků, které máte podle zákona obdržet a tak dále. Je něco vůbec takového možné? Nebo... Sám jste si svým způsobem odpověděl. To, co mají podle zákona obdržet, i ministerstvo v podstatě odebrat nebo krátit nemůže.
ten manévrovací prostor, který tam má, je daný určitými pohyblivými částkami, s kterými ministerstvo nějak může zacházet. To jsou právě třeba, řekněme, určité granty a jiné vedlejší prostředky, dalo by se říct, na okraji rozpočtu. Takže vůči vysokým školám to moc jednoduché není. Tím spíš, že rozhodnutí o tom, zda vysoká škola může to či ono vyučovat, je sice v rukách ministerstva, ale závisí donedávna na akreditační komisi, teď v platnosti nového zákona nebo novely zákona, na nově zřízeném akreditačním úřadu. Čili ministerstvo v tomto má skutečně to pole, ve kterém se pohybuje, velmi, velmi omezené a spíš může vyjednávat, než něco prosazovat. Takže takové ty multikulturní programy, ty vlastně jsou pouze v gesci vysokých škol a nikdo do nich nemůže zasahovat a musela by vzejít nějaká iniciativa z řad poslanců, aby tento zákon nebo tuto novelizaci nějakým způsobem modifikovali, pozměnili tak, aby zase byla ta možnost určovat, co se bude vyučovat vůbec na vysokých školách, aby ta možnost byla navrácena zpět ministerstvu, je to tak? No, je to tak, ale je to v podstatě možnost nereálná, o které zatím v podstatě žádná politická síla příliš neuvažuje, protože ty vysoké školy jsou dneska velmi mocné a jejich lobby je velmi silné, takže ano. Vždycky je snazší kompetence přidávat, než ubírat. Ono se většinou ohání svobodou na akademické půdě, kultivaci plurality názorů a tak dále, ale pokud máte právě názor, který se vymezuje vůči multikulturalismu, tak jste naopak ostrakizován a jsou vůči vám potom vznášena různá obvinění na akademické půdě a už ta svoboda najednou neplatí. Ano, to je konec konců problém našeho současného pseudoliberalismu, že svoboda platí vždycky jenom pro toho, kdo jí hlásá, zatímco pro jeho protivníka už ne. A nebo pro toho, kdo má nasušeno, lidově řečeno. Fajn. V pedagogice je nutný individuální přístup, byť je to poměrně komické konstatování v 30 hlavých třídách, ale každý žák je individualita a touto selekcí, řekněme rozčlenením dětí na elity a ty ostatní, sice to znevýhodňuje ostatní školy, řekněme toho standardního typu základních škol, ale na druhou stranu neusnadní se potom rozhodování v 9 třídách, na jaký typ školy žáci chtějí jít, kdy u mnoha žáků dochází k přeceňování jejich sil a vědomostí, ať u nich samých, anebo u nenaplněných ambicí jejich rodičů. Čili tímto by se ten typ přechodu na střední školy výrazně usnadnil, protože by jak děti, tak i rodiče měli lepší představu o dispozicích svých potomků. No, pokud věříte na to, že v 15 je snažší rozhodování než v 12, máte nepochybně pravdu, ale máte i velmi podmínečně, protože ani v těch 15, ono většinou dokonce ani moc v těch 18, není tak spolehlivě jisté, že se člověk dokáže kvalifikovaně rozhodnout. Ale to usnadnění přechodu, no, záleží přechodu k čemu. Tady zvítězila v 90. letech filozofie, že je třeba odvrhnout bolševika, zrušit v tomto směru učiliště, což se ukázalo jako velmi problematické řešení, a dostat co nejvíce dětí na vysoké školy. V současné době už máme na vysokých školách zhruba 2/3 populačního ročníku, což mě z hlediska všech základů pedagogiky, Gaussovy křivky a tak dále, připadá naprosto neúměrně moc. Nemluvě teda, řekněme, o struktuře toho studia, kde převažují, řekněme, oblíbené obory, ale velmi obtížně v praxi využitelné, ať už jsou to různí filozofové, ekologové a tak dále. A do značné míry totéž ale platí i pro ty střední školy, kdy je obrovská poptávka právě pro víceletý gymnázií, kdy je obrovská poptávka po maturitách. My paradoxně máme světový rekord v nejvyšším počtu maturantů na světě, ale když se na to podíváte reálně, zjistíte, že pak samozřejmě ta úroveň maturit je logicky velmi nízká. Proto také se dlouhá léta už boje o zavedení nějaké jednotné státní maturity, což je paradoxně zase komické, protože původně ty maturity bývaly jednotné a státní. A tady vidíte, jak snadno se něco zruší, ale jak těžko se to znovu nějakým způsobem prosazuje. K těm státním maturitám se dostaneme v samostatném tématu, určitě bez pochyby. Ale pokud bychom se zaměřili na standardní typ základních škol ještě, jak by bylo možné dnes zkvalitnit upadající trend ve vzdělání, zejména na druhých stupních? Můžeme využít nové inovativní programy,
umožnit a vyžadovat další dovzdělávání pedagogů, to je dnes velmi v módě, rozšířit, řekněme, poradenské služby různé, využívat kompetencí školních samospráv, diferencovat náročnost těch předmětů nebo umožnit jejich větší volitelnost. Hovoříme stále o nižším vzdělávání sekundárním, čili o druhém stupni. Ale když hovoříme o těch všech aspektech, vy jste zastával funkci učitele drahnou dobu, jste s těmito metodikami také obeznámený, ale pokud byste měl porovnat metodiky dřívější a dnešní, tak jak je možné, že dříve náš vzdělávací systém byl vlajkovou lodí a měli jsme pověst velmi kvalitní průpravy bez těchto všech psychologických poradenství a úlev z předmětů a promalichernosti, vyzdvihování různých funkcí jako omluvu, děti jsou frustrované, že musí dělat domácí úkoly, tedy pardon, dnes už se tomu říká projekty. Jo, takže dříve jsme měli skvělý vzdělávací systém bez těchto všech nadstavbových záležitostí a dnes, kdy máme k dispozici všechny tyhle úžasné věci, tak vzdělání upadá a snižuje se jeho náročnost. Těch důvodů je samozřejmě více, ale jak si vede Česká republika ve vzdělání v porovnání se světem v rámci mezinárodních klasifikačních tabulek? No, tohle je na velmi dlouhé povídání, nebo bylo by na velmi dlouhé povídání, ale pokusíme to rozvést zestručně. Takže ano, jeden problém je v té do určité míry selekci, která odvádí ten důležitý konkurenční prvek z druhého stupně základních škol právě na ty školy střední, čímž zbytek třídy poměrně logicky upadá. Chybí mu soupeř, se kterým by se mohl poměřovat. Je to klasické jako ve sportu, pokud nesoupeříte s někým, kdo je lepší než vy, nerostete. Takže to je jeden problém. Ale hlavní problém, absolutně hlavní problém je v tom, že za těch posledních, já nevím, 20 let, řekněme, se prosazuje takový zase pseudoliberální přístup nikoho k ničemu nenutit. Jenže chcete-li být úspěšný v práci, chcete-li být úspěšný ve škole nebo prakticky ve sportu, v čemkoliv, musíte vynaložit značnou námahu. A jestliže postavíme systém tak, že tu námahu není třeba vynakládat, pak ten výsledek samozřejmě nebude taky za nic moc stát. A souhlasím s vámi v tom, že to jsem si užil ty 2 roky jako ombudsman, že všechny tyhle chytré současné metody a podpůrné systémy dokáží vysvětlit cokoliv nějakou tou patologií, nějakou tou odchylkou a tak dále. A velmi často se dostáváte do problému, že zjistíte, že žák je v podstatě jenom líný a nechce se mu dělat. Ale někdo o tom napíše objemný spis a školo, vyrovnej se s tím. No pak ty výsledky samozřejmě těžko mohou být dobré. Já jsem si myslel, že v tomto názoru jsem osamocen, ale ve mně přímo mluvíte z duše. Paní Vladimíro, jak se díváte na Českou republiku a upadající laťku vzdělání v poměru tedy nebo v porovnáním se světem v rámci těch mezinárodních klasifikačních tabulek? Já bych se zase ráda vrátila do té doby, kdy tady byl pan ministr ministrem, protože tenkrát jsem do toho nahlédla velmi podrobně. Ty mezinárodní klasifikační tabulky vzdělávání vypracovávají země OECD, jmenují se ISCET. A tam bylo vidět, jaký je problém v tom, kdo jak ty tabulky naplňuje. Takže my jsme vlastně byla země, která měla 100% základní vzdělání. V těch tabulkách ISCET se ale rozděluje primární vzdělání, ta první až 5. třída a potom 5. třída až do 15 let. A to oni už považovali za sekundární vzdělávání, ale my jsme za sekundární vzdělávání považovali střední školy. Takže my jsme tam vlastně dávali špatná data. Já musím říct, že jsme zjistili tenkrát, že často ta špatná data tam byla dávána záměrně. Protože ještě než jsme vstoupili do Evropské unie, tak tady byly projekty FARE. Ty projekty FARE byly na ministerstvu školství velmi populární a vlastně jakoby jejich filozofie byla, že se snaží napravovat tady to strašně špatné vzdělání. A proto měli ty peníze a proto taky byl zájem některých těch lidí dodávat do těch klasifikačních tabulek vzdělávání vlastně špatné údaje. Ještě bych to dokumentovala třeba na terciálním vzdělávání. Například na západě se do terciálního vzdělávání dávalo to, když nějaká vysoká škola udělala třeba kurz kreslení nebo kurz vaření. I když jste ho absolvovali jenom týden nebo 2 víkendy, už tam ty lidi byli zaneseni, že vlastně absolvovali terciální vzdělávání. Takže my jsme byli opravdu světovou špičkou, ale pak najednou jsme
začaly v těch tabulkách vypadat, jako že jsme 100 let za opicema, což vůbec nebyla pravda. A nebylo Boha, nebylo možné, protože vždycky tam je to vlastně s mnohaletým zpožděním. Není to rok, ale ano, je to... Ano, se to vždycky až za celé cykly. No, takže vlastně celé ty cykly pořád, než se jim podařilo teda to úplně z větší části zdecimovat to vzdělávání, tak my jsme vycházeli ve špatném světle, ale opak byl pravdou. A ještě si pamatuju jednu věc, že tady, nevím, možná v roce 2000 byla mezinárodní konference evropská, přijeli sem ministři školství ze všech evropských zemí. A byli tam právě i ti komisaři OECD a oni nám zcela vážně říkali, že bychom konečně měli zavést povinnou školní docházku. A můžeš to prosím tě doplnit a to tak ukončím? Já to doplním. V té době, když jsem byl ministrem, ale i okolo, jako činovník školského výboru parlamentu, jsem dost složitě po světě vysvětloval, jaké jsou určité rozdíly v chápání, protože ty školské systémy jsou velmi, velmi obtížně porovnatelné. Uvedu jenom jako klasický příklad pojem bachelor, bakalář. V okamžiku, kdy se porovnáváme s anglosaskými zeměmi, je velmi složité vysvětlování, co tím myslí oni a co tím myslíme my. Pro ně je to v podstatě středoškolská hodnost, jo? Ale také to může být nižší stupeň vysoké školy, bakalářské stupně. A tady je pak obtížné se vyjadřovat, co kde počítáme. Pro nás do těch 18-19 let do té maturity je to něco jiného než to vysokoškolské studium. Apropo, mimo jiné právě posloucháme leta už kritiky, kteří říkají, máme málo vysokoškoláků. Dávno to není pravda, ale problém pro to srovnávání je problém v tom, že my máme velmi vysoké počty právě absolventů dlouhých magisterských oborů, protože to je tady historická klasika. Máme relativně málo právě těch bakalářských oborů. Tady je samozřejmě otázka, čemu ty bakalářské obory vlastně jsou. Protože je to tak trochu samoučelné nastavování délky vysokoškolského studia, které řekněme původně trvalo těch 4-5 let a rozdělením na dva stupně se prodlouží. Jo. Ale ve spoustu oborů ten bakalářský stupeň v podstatě k ničemu užitečný není. Zkuste si představit bakaláře medicíny například. No já jsem ještě chtěla dodat, že takovým tím lakmusovým papírkem, který ale tam nebyl uváděn v těch tabulkách oficiálních, tam pak bylo, třeba byla jedna oficiální tabulka a strašně následujících stránek, které vysvětlovaly, co vlastně v těch tabulkách uvedeno je malinkýma písmenama. A když vy jste si dal tu práci, tak jste zjistil, jenom to chci doplnit, že fakt na tom západě do terciálního vzdělávání jsou zařazováni třeba 15-leté děti, 14-leté děti, že když se tam vzal jako lakmusový papírek ten faktor času, tak i v těch tabulkách by se ukázalo, že to je všechno úplně jinak, ale ta čísla hold tam byla vyplněna jakoby makro a ty vysvětlivky už si skoro nikdo nečetl. Dodám k tomu jednu takovou humornou příhodu z těch svých ministerských let, kdy mě jedna paní redaktorka našich významných novin, nebudu jmenovat, položila poměrně provokačně otázku, jak to, že prostě my máme tak nízké procento vysokoškoláků, když třeba v USA je 80%. Tak jsem říkal, paní redaktorko, to znamená, že každý, kdo ve Spojených státech není úředně negramotný, má vysokoškolské studium. A teď na mě tak nechápavě koukal, se říkal, no víte, podle všech oficiálních tabulek jejich vlastní mají 20% negramotnost. Takže když si to sečtete, 80% vysokoškoláků, 20% negramotných, nemají nic jiného, buď negramotný, nebo vysokoškoláky. Tím navazu na tu Vladimíru, na to, že zejména právě vůči anglosaským systémům a konkrétně americkému se velmi obtížně to porovnává, protože opravdu tak, jak to tady Vladimíra zmiňovala, stačí, když máte v kurz paličkování krajek, pořádaný příslušnou univerzitu a už jste hodnocen, jakože máte vysokoškolské vzdělání, což je pro většinu Evropy, natož teda pro tady tu naší střední odchovanou velmi přísnou tradicí, naprosto nepředstavitelné. No a dokonce tam vlastně do terciálního vzdělávání, i kdybyste měl jenom základní školu, ale například jste pracoval ve Škodě Mladá Boleslav a ta pro vás nějaký kurz, i kurz bezpečnosti práce, a vy jste ho absolvoval, tak už jste byl v těch západních tabulkách zařazen do terciálního vzdělávání. Týkalo se to i vzdělávacích kurzů zaměstnavatelů. No ale já jsem ještě vlastně, my jsme nedokončili, jak tady byla ta mezinárodní konference
těch ministrů školství, jak zástupce OECD, opakovaně říkal, že bychom měli zavést školní docházku. A já si pamatuju, že my jsme prvně si mysleli, že jako se nějak spletl, nebo že říká nějakou hloupost, tak se na to nereagovalo. On to opakoval po druhé a pan ministr řekl, že už ji tu máme od dob Marie Terezie. Ale to bylo úplně jedno. On to znova opakoval a ty ministři po něm taky nás nabádali, že už teda opravdu je nejvyšší čas tady zavést povinnou školní docházku. No, tady jsou právě problémy, na které už trochu narazila Vladimíra, to byly ty projekty FARE a jiné zahraniční peníze, které čerpaly různé instituce. Existoval tady třeba Národní vzdělávací fond, jako dal by se říct, mimo státní instituce, byť i zřídila tři ministerstva společně. A ty čerpaly právě značné sumy ze světa, respektive právě prostřednictvím OECD a tak dále, na jakýsi rozvoj vzdělávání, ale to znamenalo, že aby ty peníze získali, museli v podstatě tak nějak se tvářit, že potřebujeme rozvojovou pomoc. Paradoxně, my bychom spíš světu byli mohli v té době ukazovat, jak se učit dá. Takže my jsme fakticky byli biti v rámci naší, řekněme, poctivosti věku přechodu na vysokou školu, kdy jsme ten věk stanovovali na 18-19 let po vlastně maturitě střední školy a na rozdíl od západních zemí, který ten věk přechodu na vysokou školu stanovovali o velmi nižší úroveň, řádově o 5 let a díky tomu vlastně my jsme vypadali a vypadáme jako, že u nás je malé procento absolventů vysokých škol. Ano, je to tak, jenom bych tady malinko upřesnil, ono je takové příliš zobecnící říkat západních zemí, protože musel bych trvat na tom, že třeba francouzský systém je velmi odlišný například a já nevím, i španělský systém je odlišný. To, o čem mluvíme, je ten dominantní světový anglosaský systém, který se nejvíc vlastně liší od toho našeho. Zatímco řekněme, ty Francouzi jsou k nám třeba přeci jenom daleko blíž. A já bych ještě navázala, že také byly různé mezinárodní průzkumy vzdělávání, co se týkalo gramotnosti. Například, jak jsou gramotné děti, co se týče mateřského jazyka nebo historie, nebo různých oblastí vzdělávání. A my jsme taky vždycky Česká republika dopadli špatně. Ale když já bych to malinko upravil. My jsme původně dopadali dobře. Pak se změnila metodika, protože předtím dopadali úplně špatně Američani. Tak si prosadili změnu metodiky, což vedlo k rezignaci třeba ministrů školství v Německu, ve Francii a tak dále, protože najednou se tyhle země ve světových statistikách stejně jako my ostatně propadly a Amerika prudce stoupla. Jo. A jedna z takových pikantností bylo, že si tam Američani prosadili otázku v rámci té, dalo by se říct, obecné gramotnosti, jak se člověk dovolá do Washingtonu DC. Tu ránu samozřejmě jim naskákali body, zatímco v Evropě se ve školách jaksi asi nikde nevyučuje, jak se dovolat do Washingtonu DC. Jo. A to je jenom příklad, tak takhle se prostě šouplo zlečím. Například tam šlo taky o to, jak ty se zmiňoval tu metodiku, že zpočátku byla otázka a ty děti ji museli vypsat a vyplnit. A pak se změnilo to, že jenom zatrhávali ABC, jako to je právě v těch amerických školách. A například některé evropské země se těchto průzkumů odmítly zúčastnit. Třeba Francie, ta vlastně se, protože ty její děti nebyly zvyklí na takový systém odpovídání a v mnoha jiných zemích. Ale my jsme se k tomu připojili a pak jsme byli někde úplně na chvostu právě jenom díky tomu, že ty děti, teď už je to běžné, ale tenkrát to nebylo vyber ABC, nebo jestli můžou vybrat obě odpovědi. Takže tam hrálo opravdu roli velké množství faktorů a to naše propadliště někam na chvost toho vzdělávacího systému je imaginární a vůbec to nesouvisí s realitou. I když teď nedávno vyšly ty nové výzkumy PISA, tam taky jsme... Ty vycházejí pravidelně každých několik let. Jo, a tam jsme na tom taky bledě, ale ve srovnání s tím, co se děje v celé té západní Evropě, v Evropě, tak pořád ještě my jsme na tom dobře. O tom svědčí například i to, že jsem četla, myslím, v loni to bylo, jak k nám do škol chtějí posílat Poláci děti, protože tam strašně v polských školách klesla autorita učitele. Ten řád... To u nás bohužel už tak. No, ale ještě pořád asi v menším měřítku než v tom Polsku a dokonce i z německých škol k nám chtějí posílat děti. Takže pořád od roku 89 to vypadá, že ten náš vzdělávací systém je špatný ve srovnání s okolním světem. To jsme se z toho de facto nevymanili. Ale opak je pravdou. Já bych jenom navázala na ty testy PISA. To jste mě přivedla na dost zajímavou věc. Testy PISA představují klíčové měření úrovně vzdělání žáků. Jenom bychom to vysvětlili pro posluchače, kteří třeba to neslyšeli. V jednotlivých státech světa a zaměřují se především na zjišťování gramotnosti 15-letých žáků
jedním ze států, které budu citovat, je třeba Rakousko. Tady se totiž ukázalo, že děti z přistěhovaleckých rodin zaostávají ve všech směrech za rakouskými spolužáky. Rakouská ministryně školství Soňa Hammerschmidtová byla podle deníku Krone Zeitung těmito údaji natolik zaskočena, že je bez obalu označila za neakceptovatelné. A ty testy PISA dále potvrdily, že existuje jasná spojitost mezi neúspěšným studentem a jeho původem. Nejpatrnější je to ve Vídni, kde nepovažuje němčinu za svůj mateřský jazyk 68,5% studentů středních škol a 70,7% dětí ze základních škol. Čili 7 z 10 dětí ve Vídni do 15 let nepovažuje němčinu za svůj mateřský jazyk. To jsou také výsledky nebo datové výstupy toho testu PISA, takže to je velmi alarmující zjištění. Ano, toto zjištění je bohužel až příliš reálné a souhlasím s vámi, ano, tohle se promítá na školství výrazně. Rakousko je pro nás dobré srovnání, protože Rakousko vychází historicky ze stejného hebartistického systému školství. Tak to jenom na okraji. Půjdeme se dále věnovat poměrně zásadnímu tématu, které vyvolává mnohdy až emocionálně vypjaté reakce a diskuze, debaty. Podíváme se na inkluzivní vzdělávání u nás. Určitou protiváhou by mohl být argument, že základní školy nemají za úkol pouze vzdělávat, ale také utvářet sociální vztahy, na to jste narážel vlastně v některé z vašich prvních odpovědí teď, což v praxi znamená naučit děti komunikovat a přátelit se napříč různými skupinami, jak když budou ve třídách děti od těch nejschopnějších a pohandicapované, utužuje se tím vědomí sociální soudržnosti. Ono to zní vznešeně, učeně, tak hezky, ale myslíte si, že základní školy v dnešní době inkluze opravdu tento aspekt sociální koherence naplňují, nebo je to spíše zbožné přání skupin expertů protlačující inkluzi do vzdělání? No, řekněme to takhle, jestliže jsem mluvil o tom, že existuje samozřejmě tahle socializační funkce školy, tak zatím si stojím a naopak po většinu těch let politických, které jsem v tomto směru a politických a školství strávil, tak jsem čelil různým Matějů a podobným politikům, kteří toto popírali, kteří trvali na tom, že škola má jenom vzdělávat. Dneska se to otáčí naprosto prudce, takřka do opaku, kdy už vlastně to vzdělávání na základní škole přestává být důležité a v rámci právě tohoto systému integrace má jít hlavně o tu výchovu. Tady je základní vtip v tom, že cokoliv vymyslíte relativně dobrého, je dobré jenom do určité míry. V okamžiku, kdy to přeženete, důsledky bývají spíš horší než lepší. A to pochopitelně platí i pro inkluzi. Na jednu stranu samozřejmě určitá inkluze je nutná, protože není nic horšího, než když společnost rozsekáte na různá geta, ať už jsou motivována jakkoliv a členěna podle čehokoliv. Ale na druhou stranu snaha integrovat stůj co stůj, kde koho, já jsem to formuloval, budeme je integrovat, i kdybychom je zabít měli. Ano. Tak ta samozřejmě je kontraproduktivní pro všechny. I pro ty integrované, i pro ty, mezi které jsou takhle integrováni. Čili to, co se dneska prosazuje, už zdaleka není rozumná integrace. To už je něco, co ve svých důsledcích vede k výraznému rozvratu školského systému. Přesahuje to možnosti toho, co můžou učitelé na školách zvládnout, a celkové efekty nemohou být takové, jak jsou deklarovány. Můžu to ještě doplnit, že vlastně před rokem 89 byla Česká republika na špici světového vývoje speciálního školství. Že jsme měli tak neuvěřitelné úspěchy s těmi dětmi, kteří nebyli, nechci říct, kteří byli úplně hloupí, jsou různé druhy inteligence. Ale v podstatě to speciální školství to dokázalo během té základní školní docházky dovést do té míry, že pak byli schopni absolvovat učiliště a vlastně se integrovat úplně přirozeně po té základní škole s těmi dětmi, kteří absolvovali normální školu, a to se všechno v rámci toho boje proti komunismu rozbouralo, ta studia, a já ani nevím, jestli se by ještě... Já bych to malinko doplnil, ten problém je ještě trochu někde jinde. Je to právě zase otázka toho, nakolik člověk zná nebo nezná ostatní světové vzdělávací systémy. Teď se bavím samozřejmě o jenom takových těch vyspělejších zemích. Nemá cenu, já nevím, řešit teď Gánu nebo něco takového. Ale my třeba máme právě problém s Anglosas. V tomto případě paradoxně víc Velkou Británii než kým jiným, protože oni vlastně žádné speciální školství nemají. A pozor, to speciální školství není jenom pro ty, kteří jsou, řekněme, duševně odpožděni. My jsme měli, a dneška přežívá ještě,
velmi dobře vybavené a propracované školství pro nevidomé, neslyšící a tak dále a tak dále. To všechno se pod anglosaským tlakem, nebo dneska řekněme tedy tlakem Bruselu do značné míry, protože se to zobecnilo, likviduje jako něco, co je segregační, něco, co by být nemělo, ale bohužel plyne to z nepochopení, protože oni právě, protože to vůbec neznají, netuší, jak se to dá dělat, že? Tak to odmítají. Ale my přicházíme o něco, v čem jsme byli světová špička. To je pravda, i když v těch speciálních školách, specializovaných školách zase dochází k tomu, že ty děti v rámci této výchovy a edukačního systému spojeného právě s typem těchto škol, tak tyto děti jsou chovány opravdu, když to řeknu lidově, jako ve skleníku nebo jako v bavlnce, mají tam spoustu speciálního zařízení, rozšířené péče, jo, která je navázána na všechny typy vyučování a potom i volnočasové aktivity, že potom, když vyjdou do toho reálného světa, tak je to zase naopak brzdí v tom rozvoji. Ano, já s vámi souhlasím. Říkal jsem, že všechno má svou dobrou a špatnou stránku. Ale uvedu zase konkrétní příklad z toho svého ombudsmanského období. Obrátila se na mě maminka integrované dcery, slepé dcery. Zákon jí umožňuje, aby jí byly poskytnuty učebnice v Brailově písmu. Ale zákon už neřešil, kdo je zaplet. Takže si je museli platit sami. A to jsou desítky tisíc ročně. Takže tady jsme u toho problému. Ano, kdyby chodila do školy pro nevidomé, tak tato škola je takovými učebnicemi vybavena, ano, a byla by schopna jí je zdarma poskytnout. Zákon říká, že škola, pokud má, poskytne. Jenže normální škola nemá učebnice v Brailově písmu, takže je nemůže zdarma poskytnout. Ano. A není právě už zákonem nikde stanoveno, jako kdo to teda zaplatí. Jak byste rozčlenil mentálně postižené děti a smyslově postižené děti se zrakovou nebo sluchovou absencí? Právě to tady teď řešíme v rámci přístupu ke vzdělání formou inkluze. Není právě v tomhle ten zakopaný pes, kdy se tyto dvě kategorie postižení mísí dohromady a v určité konfiguraci je ta inkluze možná, jak jsme o tom mluvili, byť vyžaduje zvýšené finanční náklady v podobě asistenta nebo dodatečné stavební úpravy škol v případě i mobilních studentů, ale tato cesta je možná právě na rozdíl od mentálně postižených dětí, kde prostě základní forma učení jednoduše selhává, nedá s ničím nahradit, ať se experti inkluze postaví třeba na hlavu. Ano, tady s vámi velmi souhlasím. Já jsem dlouhodobě stoupenec toho, aby se inkluze prováděla tam, kde to dává nějaký smysl. Dokonce i za tu cenu, že je to drahé, jako přestavovat školu kvůli vozíčkáři, je nepochybně drahé, ale dobře, jsem pro. Ale velmi, velmi jsem vždycky odporoval tomu, že od určitého stupně, od určité hranice směrem dolů se už prostě vzdělávání neprojevuje nebo přinejmenším neprojevuje rentabilně na to, aby mělo smysl ho provozovat. Vzpomínám si na to, kdy z doby, kdy jsem byl ministr, za mnou přišel právě ředitel odboru zvláštního školství a přišel s projektem, jak budou velmi těžce v tomto smyslu, to už se ani nedá říct retardované děti, ale prostě těžce postižené, že je budou učit. Já se říkám, a co je budete učit? Až to šlo o oligocefály a tak dále. Jasně. Kde prostě v podstatě nechci se dopustit jakékoliv urážky kohokoliv, ale je to živoření. Tam prostě ta inteligence takřka není. To už je velmi mezní kategorie. A on mi nadšeně vysvětloval, že je v průběhu několika let vzdělávání naučí zavázat si boty. A se říkal, no ale pane řediteli, to se nezlobte, ale to už není vzdělávání. Na to nepotřebujete investovat statisíce do školského systému pro takovéto děti, abyste je naučil zavazovat kaničky. To je mohou naučit jejich vlastní rodiče doma, aniž to celkem cokoliv stojí. A víc, jak sám říkáte, je naučit nelze. A tady bych tak nějak odpověděl, kde jsou meze integrace. Pokud prostě je reálná naděje, že pro ty děti skutečně něco uděláme a dosáhneme nějakých měřitelný rozvoj, pak je o čem uvažovat. Pokud neuděláme, výsledek bude jenom ten, že poklesne celková úroveň, protože ti ostatní se budou muset téhle snížené úrovni přizpůsobit. Jsou tady určité tendence k vytváření prostředí klimatu ve společnosti, že každý může dělat cokoliv, to znamená, může být nevědomý malíř, hluchý zpěvák, vozíčkář, může běhat a takové ty kontrasty společnost považuje za cosi, co je obdivuhodného. Já jsem spíš toho názoru, že by právě tito handicapovaní jedinci měli vykonávat aktivity, které jsou jim blízké a v kterých se můžou zdokonalit a dosahovat takových výsledků možná i stejně měřitelných,
jako u standardní, řekněme, zdravé populace, než na sílu vykonávat nějaké aktivity jenom proto, aby si člověk dokázal, že vlastně může běhat, i když je vozíčkář a tak dále. Ano, jsme, myslím, v tomhle tom velmi na jedné lodi. Opět bych mohl uvést jeden příklad ze svých ministerských časů. Systémem prostě postupného odvolávání se ke mně jako k ministrovi dorazila k rozhodnutí stížnost jedné studentky, která studovala vysokou školu pedagogickou a s cílem stát se učitelkou tělocviku, jako vozíčkař. Aha. A tam já se říkal, jako sorry, lidská práva jsou samozřejmě hezká věc, ale k čemu může být učitel tělocviku upoutaný na vozík? Nemůže poskytovat dokonce ani takovou tu nutnou záchranu při určitých cvicích a tak dále. Tady prostě lidská práva musí jít stranou, protože převažují lidská práva těch druhých, to znamená těch žáků, které by měla učit. A to je tam takový případ, který to dokladuje. Ještě, že nechtěla třeba nějaký kurz pilota nebo něco takového, to by bylo ještě horší. Obávám se, že i takové případy mohou existovat, ale naštěstí jsem se s nimi zatím nesel. Já bych se zeptal teď vás obou, když se tu bavíme o inkluzi, ministryně školství Kateřina Valachová chtěla nedávno zavést novou formu inkluzivního vzdělání, kdy orgán školského poradenského zařízení doporučí formu vzdělání našeho potomka a pokud my jako rodiče nebudeme s tímto doporučením souhlasit, může si na nás posvítit orgán sociálně právní ochrany dětí, čili sociálka. Takže když jako rodiče máme třeba handicapované dítě a nebudeme souhlasit s tím doporučením takzvaným, aby navštěvovalo běžnou základní školu, budeme ho chtít umístit třeba do speciální školy, stáváme se podezřelými automaticky a sociálka může začít prověřovat, šetřit naší rodinu. Na tomto je pozoruhodné to, že ve všech mezinárodních úmluvách jsou ve výchově dítěte nadřazeni rodiče, ovšem u nás by měli hlavní slovo školská poradenská zařízení. Rodiče jsou takto plíživě zbavováni svých práv. Není zde prolobovávána jakási norlandizace ve vztahu k výchově dětí, narážím na norský Barnevernet. Co jste mluvil, tahlo mi to hlavou, ano, tohle je ta norská cesta. Víte, problém není ani tak přímo v paní ministrině. Problém spíše v tom, že paní ministrině je ještě před svým příchodem do funkce obklopena neziskovkami, které v tomto sehrávají asi dominantní roli. A tyto lidé jí také ovlivňují právě i ve funkci ministrině. Ano, paní Vladimíro? Já jsem chtěla říct, že nevím, jak teda, které konkrétní mezinárodní smlouvy jste neměl na mysli, ale například v těch severských zemích už je legislativně uzákoněno, že dítě nepatří rodičům a rodině, ale že je státu. A u nás možná, že je to taky jeden z těch kroků, to, co jste uváděl, který postupně má se na to připravit legislativa, aby došlo k této zásadní změně, že dítě nepatří rodičům, ale státu. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. A našimi dnešními hosty, hovoru u Klábosnice, je doktorka Vladimíra Vítová a Eduard Zeman, bývalý ministr školství, mládeže a tělovýchovy mezi lety 1998 až 2002 a od roku 2014 vykonával též funkci školského ombudsmana. My si teď chvilku zahrajeme, dáme si nějakou písničku o škole, něco jsem tady vybral. Tak si něco zahrajeme, no a po písničce jsme tu opět zpátky s dalšími tématy o školství, která budeme probírat, takže zůstaňte s námi, posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přejeme vám hezký večer. Tak, písnička nám právě dohrává, věřím, že se vám líbila. Snažili jsme se vybrat i tematicky vhodnou píseň pro dnešní pořad. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Dnešním hostem hovoru u Klábosnice. Hosti jsou hned dva, jednak je to doktorka Vladimíra Vítová a jednak je to pan Eduard Zeman, bývalý ministr školství mezi lety 1998 až 2002 a od roku 2014 též školský ombudsman, kterým už samozřejmě není, o čem jsme se měli možnost přesvědčit v první polovině pořadu. Pane Zemane, vítejte u nás. Dobrý den, zdravím. Dotkněme se dalšího, možná i trošku ožehavého tématu, a to jsou Romové ve školách. Čím si vysvětlujete, že Romové jsou často umísťováni do pomocných školních zařízení? Je to jen díky sníženému prahu intelektových vlastností, řekněme, agresivitě, nebo tam hrají roli skutečně faktory jako lehčí mentální opoždění, retardace, možná bychom i mohli říct. A ta se u tohoto etnika vyskytuje možná i častěji než u většinové bílé populace, nebo když si to řekneme normálně na rovinu lidsky, je rodiče nedofackují do školy a vyskytují se proto v prostředí oproštěném o jakési
sociokulturní podněty, čili tu schopnost učení, střebávání vědomostí, mají potom značně sníženou, nemají osvojené tyto základní postupy učení, techniky učení. Čím si myslíte, že to je? Já myslím, že vám dám za pravdu. V tomto případě se jedná spíš o jakousi sociální debilitu, to znamená sníženou schopnost učit se v důsledku předchozího vývoje. Není to tedy ani tak dalece nějaká etnická záležitost nebo obecně vrozená záležitost. Je to spíš tím, že v těch předškolních letech neprošli příslušnou průpravou a jejich rodiny z valné části je příliš nepodporují v tom, aby se učili. Tam je hlavní problém. Když porovnáte vaše období působení jako ministra školství a dnešní období, to téma je tady pořád, vždy se vynoří, pumpují se tam neskutečné balíky peněz, nic se zdá se neřeší. Jaký jste měl na to recept, nebo je na to vůbec, existuje nějaký univerzální recept, jak dofackovat Romy do škol? No, hejte, ono skoro na nic neexistují nějaké 100% zaručené a univerzální recepty, ale řekněme, že prosazoval jsem už v 90. letech ještě předtím, než jsem se stal ministrem, opatření, která by vedla k tomu, aby aspoň ten poslední rok předškolní docházky dávali právě romští rodiče své děti do mateřských škol. Aspoň takovouto průpravu. Řekněme, že to se určitými oklikami v současné době zvolna naplňuje, i když zase na cenu jiných problémů. Ale je to jeden z možných kroků. Tady je spíš problém ten, že do té mateřské školy nebo do posledního roku mateřské školy potom musí všichni bez rozdílu a to je zase problém u dětí, které třeba tam být nemusí nebo nechtějí. Nikoli z těchto pohnutek, jak jsme o tom mluvili v rámci určitých návyků, učení a tak dále, ale prostě jednoduše jsou raději doma nebo rodiče jsou raději, když to jejich dítě je doma a vzdělávají ho sami, protože to vzdělání není až tak náročné zase, nebo z jakýkoliv důvodů, takže ono to potom s tou vaničkou se spláchne i to dítě. No to je to, proč jsem říkal, že se to určitým složitějším způsobem a za cenu nějakých negativních dopadů, protože ono to jinak určitě romským dětem nelze prosadit. Nemůžete říct, že romské děti budou povinně, no právě. Ostatní ne. Takže jediná cesta je, že všichni budou. To je ta cena za to. A když tedy pohledneme ještě hlouběji do historie, před rokem 1989, vy jste působil též jako pedagog, setkával jste se s tímto problémem také, anebo se to režim snažil, řekněme, marginalizovat a zamést nikam, kam si do pozadí, že takový problém není? No, moje zkušenosti v tomhle možná nebudou úplně stoprocentní. Já jsem rodilý Mostečák, což vám k téhle záležitosti něco vypovídá. Ano. A svou kantorskou kariéru jsem začínal v šumavském pohraničí, kde ve Volarech, kde jako rozhodně tato populace byla taky hojně zastoupena. Takže já s tím dost rozsáhlé zkušenosti mám, ale říkám, nedá se to postavit jako něco obecného. Je to specifická zkušenost daná nějak mým osobním vývojem. Jaký na to máte náhled vy, když porovnáte generace této komunity před, řekněme, 30-40 lety a dnes? Vůbec nic se nezměnilo, anebo se naopak ta situace mění k horšímu, anebo stagnuje případně? Netroufnu si říct, že se nic nezměnilo. Ono se leco změnilo. Ale spíš bych také řekl, že se to mění k horšímu, protože v tomto případě takové ty liberální principy, bych řekl, že romské populaci nijak užitečné nebyly, že spíš se projevily negativně. Protože když se podíváte na ty dvě hlavní krajové lokality na severu Čech a na severu Moravy, tak tam se spíše jejich situace do určité míry ekonomicky a jinak zhoršila v otázkách bydlení a podobných věcí. Nejen teda jejich, ale na ně to dopadlo poměrně výrazně. Zatímco taková ta obecně lidská práva a tak dále jim celkem neměla moc co přinést. Jo? Takže spíš bych hodnotil věci tak, že k zlepšení příliš nedošlo, spíš došlo k zhoršení. A na druhé straně, jakkoliv to možná teď zní, řekněme, jako obhajoba předchozího režimu, to, že předchozí režim trval na tom, že každý musí mít nějaké zaměstnání, mělo, řekněme, v tomto směru na romskou populaci dost pozitivní dopad. Ano. Zatímco zrušení této povinnosti má na ní zjevně naprosto devastující. A systém sociálních dávek je nastaven, řekněme, poněkud nešťastně. Právě v tom minulém režimu jednak
Vlastně tady byla téměř 100% nebo 99% základní školní docházka, to měli obyvatelé. A pokud se to týkalo Romů a neměli ty návyky, tak se to právě často řešilo tím, že byli v těch speciálních školách, kde to dohnali. A to vlastně po roce 89 sem přišlo mnoho neziskovek, které to vykládaly tak, že ty děti byly umisťovány do speciálních škol právě z důvodu, že jsou Romové. Obrátili to přesně naopak. Zatímco primárně to bylo proto, aby se jim pomohlo, tak oni říkali, že to bylo negativní. No, takže tohle jsem chtěla jenom doplnit a potom taky ještě jednu zajímavou věc, že kdysi, když byl ministr školství pan Vtáčník, já teď nevím, jak se jmenoval, křesným jménem. Slovenský ministr, tak oni udělali takový projekt, že vlastně v těch romských lokalitách udělali několik uměleckých škol, že tam neučili úplně tradičním způsobem, ale ty děti tam především tancovali. A měli neuvěřitelné úspěchy, ale odešel pan ministr Vtáčník a školy se zlikvidovaly a ty děti, takže oni také, protože to je jiná mentalita, tak jsou, když se zvolí jiný přístup, tak ty výsledky jsou taky jiné, takže na Slovensku to řešili uměleckými školami a tady u nás se to řešilo tím speciálním přístupem ve speciálních školách před rokem 89. No, jinak tomu bych doplnil, že působení neziskovek je jedním z velkých neštěstí našeho školství. Já myslím, že všichni na to máme takovýto názor. Nevím, jestli absolventem právě těchto uměleckých škol není třeba pan Banga. To ne, ten tenkrát určitě nebyl, to ještě ani není v Čech, ale to byli, oni se tam zabývali folklorem. A opravdu se snažili tu historii Slovenska tam prosazovat. Ono je to v podstatě fajn, když nám v televizi ukážou skupinu, romskou skupinu, jak tancuje, hraje, všechno je to krásný, všechno je to barevný, no a potom si vybavíme taková ta géta cikánská, ať už v severní Čechách, nebo na severní Moravě, po případě Slovensko, sídliště Luník 9. Na Slovensku je to ještě zejména na východě mnohem horší. Ano. A nejen na Slovensku. Já jsem kdysi právě v době, kdy jsem byl tím ministrem a členem vlády, čelil tehdejšímu zmocněnci pro lidská práva Petrovi Úlovi, který byl v tomhle tom velmi urputný a dokonce já jsem o něm říkal jako určitý bon mot, že je to jediný úředně uznaný Rom v této republice, to je jediný, kdo má v občance, že je Rom. A to je součást toho, kdy se na mě právě obraceli různé tyhle nezisovky a říkali, proč jako neděláte nějakou proromskou politiku. A já jsem odpovídal, víte, problém je, že současné zákony mi vlastně zakazují, abych vůbec evidoval, že někdo je Rom. Ano. To je zakázáno. Takže nemohu dělat proromskou politiku, když nemohu definovat Romy. A s Petrem Úlem jsme se četli právě v těchto otázkách několikrát a já jsem si nakonec nechal zpracovat celoevropskou rešerši, jak se řeší tyhle problémy v ostatní Evropě a pak jsem to Petrovi Úlovi dal na stůl a pobavilo mě, když ten tenkrát vysloveně vyskočil jak čertík ze škatulky a říkal, no ale vy tady srovnáváte naše Romy s těma kočovníkama. Říkal, bezva, děkuji, to stačilo. Ono naši Romové nemohou příliš kočovat, protože jsou vázány na tu lokalitu, odkud jim plynou sociální dávky a v případě, pokud by kočovali, tak by se museli neustále vracet na téže místo, což není možné, tak nevím, jak to řeší v těch západních zemích, když odkočují trošku dál. No, tohle bych radši nerozbíral, ale když se podíváte na to, jak to řeší Portugalsko a Španělsko, třeba například, tak to máte trochu pocit středověku. Vesnice zavírá slepice, když se blíží nějaká taková skupina. Tam je místy vysloveně zahánějí z povrchu zemského do roklí, aby nebyli vůbec vidět. Jasně. Takže. Tak to ale jsou západní demokracie. Když se vracíme k tomu kočování, tak jenom tak na okraj. To kočování v podstatě právě zarazili komunisté. Sebrali jim vozíky, koně a tak dál. Problém by právě nebyl ani tak v těch sociálních dávkách, to by se určitě nějak dalo nebo vyřešilo, ale problém je, že oni už by dneska ani nebyli schopni se k tomu skutečnému kočování vrátit. Oni byli tenkrát na takovém tom pomezí, kdy někteří z nich už se usazovali v podobě takových těch řemesel jako kotláři, kováři a podobně. Ale ještě by to samozřejmě trvalo desítky let, než by se to nějak masově projevilo. Zatímco ta násilná, nebo to násilné ukončení toho kočování vedlo do značné míry k tomu, že se z nich stala taková do určité míry bezprizorná síla, ale na druhou stranu zase do toho roku 89 tady byla ta snaha začlenit je jinými způsoby.
A to se po 40 letech najednou také změnilo, takže oni dneska nejsou nic. Nejsou už ani kočovníci, nejsou ani usedlí, ale nerad to říkám, zatlačili jsme skutečně do určité míry do role sociálních parazitů. Když se to bavíme o těch regionech jako Severní Čechy, Severní Morava, o sociokulturních podnětech, jaký vidíte rozdíl mezi školami ve velkých městech a na vesnicích, takzvaných malotřídkách? Dnes je, nevím v jakém čtení, novela zákona, kdy budou učitelé placeni ne podle počtu žáků, ale podle počtu vyučovacích hodin, čímž dojde k zastavení trendu rušení těchto malotřídek na vesnicích. Ale nedochází tu právě k potížím, kdy do vesnic odcházejí, nechci se teď nikoho teda dotknout, ale řekněme neperspektivní pedagogové, nebo ti pedagogové, kteří ve městě sehnali práci, nenašli uplatnění v té profesi. Navíc z druhé strany absence těch podnětů, věmů, na rozdíl od města, děti také o spoustu věcí ochuzuje a když potom přijdou do města na nějaký typ střední školy, velmi těžko se vzpamatovávají a dohánějí ten rozdíl. Jak pohlížíte vy na tyto rozdíly a jak by se dali napravit? Protože s tímto rozdílem město versus venkov se potýkaly vlastně celé generace už fakticky od dob Jana Amose Komenského. V dnešním globálním světě tento rozdíl nabývá ještě více na kontrastu. Takže co s tím? No, obávám se, že tady tak úplně na jedné lodi nebudeme. Já jsem do značné míry stoupenec malotřídek, protože jestli někde lze doopravdy realizovat individuální přístup k žákovi, jsou to malotřídky. Už protože se tam lidé velmi znají, už protože je tam těch dětí poměrně málo, už protože tam právě není tolik toho rušivého kulturního smogu, který přináší město. Ono na jedné straně ano, je tam méně určitých podnětů. Na druhé straně nedělejme si iluze, že vesničan, protože nemá dostatek takzvaně kulturních podnětů, je zaostalejší. On zas umí spoustu jiných věcí, které městské dítě neumí. Uvedu příklad ze své kantorské, ne politické, kantorské minulosti, kdy jsem jezdíval právě s žáky na letní vodácké tábory. A tam bylo velmi výrazně vidět, jak ty děti, protože jsem učil právě mimo velká města, ty děti, které pocházely právě z těch vesnic, byly dokonale soběstačné, uměly zacházet s nožem, ze sekirou, rozdělat paň a tak dále. Zatímco dítě, které žilo v paneláku ve městě, si neumělo většinou ukrojit ani ten chleba, než kvůli zacházet s pilou, sekirou nebo něčím takovým. Jo? Takže ono je to složité. Já jsem si vědom tohohle civilizačního tlaku, ale nejsem si jist, zda je rozumné ho řešit tím, že všichni přizpůsobíme té městské svým způsobem degenerované kultuře. Takže se shodneme určitě na tom, že malotřídky na vesnicích mají právě přirozenější prostředí a v těch dovednostech potom i s ohledem na, řekněme, domácnost a věci s tím spojené mají potom lepší výchozí pozici než právě děti ve městech. Ano, na tom se shodneme určitě. A jakým způsobem se to potom řeší, když se tyto děti dostanou potom v rámci třeba i druhého stupně do města. Je tam nějaký třeba i znalostní rozdíl, protože potom se budeme bavit za chvilku o jednotných přijímacích zkouškách na střední školu a tak podobně. Pociťujete vy tam třeba nějaký rozdíl v rámci své praxe pedagogické? Tímhle mám dlouhodobou, no měl jsem, abych byl přesnější, dlouholetou zkušenost. Přesně takhle, kdy na druhý stupeň přicházely děti z těch sběrných vesnic, dalo by se říct, nebo z pádových vesnic. Jistě, ty rozdíly vědomostní určitým způsobem existují, ale nedá se říct, že by ty děti venkovské nebo z těch vesnic měly obecně nějaké menší kulturní znalosti. Spíš jsou ty znalosti posunuty trochu právě někam jinam, tak jak jsme o tom mluvili. To znamená, zatímco dneska typické městské dítě, o Praze radši ani nemluvě, má pocit, že jako mléko pochází z obchodu. Jasně. A mnohé z nich jsou šokovány tím, že ho dává kráva. Tak venkovské dítě tohle všechno umí, dokonce většinou to mléko umí i z té krávy dostat. Ano. A jinak ve věku počítačů a toho všeho, co na to navazuje, internetu a tak dál, bych řekl, že to kulturní pozadí už zdaleka není tak nevyrovnané, jako bylo, protože současné možnosti spojení, komunikace, získávání informací už i na nejzapadlejší samotě nejsou nějak zásadně odlišné. Zásadně odlišné je to prostředí, do kterého vypadnete na ulici, řekně. To ano. Jo? Ta parta okolo vás, ty lidé okolo vás, ale přísun informací, možnost komunikace se světem, právě internet a tohle všechno velmi výrazně změnili. Já jsem se chtěla zeptat, tenkrát byla jednotná škola, to znamená, že vlastně byly samozřejmě jednotný, byl daleko lehčí přestup ze školy na školu a tak, ale v souvislosti s tím vývojem školství po roce 89, kdy vlastně jsou snahy, aby ta jednotná škola v rámci státu nebyla a kde se dělají ty jednotlivé vzdělávací programy, jestli v tomhle není ten největší rozdíl.
No, tohle určitě je dneska velký problém. Já jsem často poměrně trpce říkal, že Spolková republika Německo se pracně snaží překonat svou spolkovost, kdy v každém spolkovém státě je jiné školství, zatímco my jsme ji uměle vytvořili na 14 krajích. Ale už předtím jsme vlastně právě všemi těmi proudy, o kterých jsme mluvili, řekněme, v první polovině tohoto programu, to školství diverzifikovali natolik, že už tak bylo dost složité to porovnávat. Jo? Už tak prostě se ty školy začínají velmi dramaticky odlišovat a není to jenom otázka venkov města. Mohou být dvě školy 100 metrů od sebe v tom též městě a přesto každá může učit v podstatě hodně jiné věci. Jo? Je to otázka toho, že rámcové programy poskytují poměrně až příliš velkou šíři. A ještě možná tady v této souvislosti je důležité říct to, o čem jsme hovořili na začátku, že lidi mají mylnou představu, že školy řídí ministerstvo, ale zřizovatelem těch škol vlastně jsou kraje. Já bych to upřesnil. No. Ta mylná představa, že jako školství řídí ministerstvo, je skutečně mylná, ale to, že to má v ruce zřizovatel, je odlišné podle stupně. Že? Základ toho obecného školství mají v rukou obce. To jsou vesměs obecní školy. Drtivá většina z nich. Na středním stupni tam je samozřejmě potom zřizovatelem převážně kraj. No a do toho se nám ještě motá spoustu všelijakých církevních a soukromých subjektů. Takže tam je ten problém další, protože každý z nich k tomu přistupuje úplně jinak. Pojďme se dotknout dalšího tématu a tím je šikana ve školách. Většina z nás zaznamenala šikanu vůči pedagožce Ludmile F. Pražské střední průmyslové školy na Třebešíně, ovšem zdá se, že toto byla jen špička ledovce. Česká školní inspekce mapuje zdvojnásobení napadání kantorů na školách, jak verbálních, tak i fyzických. Ve školním roku 2010 až 11 Česká školní inspekce zaznamenala slovní i fyzické útoky na pedagogy u 18,8% středních škol. V roce 2013 zaznamenali inspektoři útoky ve třetině škol, znamená zhruba 33%, a v roce 2015 se agresivní chování k pedagogům objevilo už na 40,7% škol. Nevzniká tu určitý vzrácený stav, kdy se pokriticky řeční o svobodách dětí, jaká děti mají práva, ale pedagogové se stále častěji opomíjení a jsou tlačeni stále více do rohu, kde mají poměrně limitovaný manévrovací prostor. Jak se s tímto neblahým trendem vypořádat? Jsou nějaké univerzální recepty na řešení nebo nejsou? V prvé řadě souhlasím s vámi a v podstatě jsme o tom už tak trochu mluvili, že toto je určitý problém tohohle pseudoliberalismu, protože práva jedince končí tam, kde ohrožují práva někoho jiného. A práva dětí jsou sice opravdu jako důležitá a chvályhodná, ale na druhé straně se nám to opravdu vymyká, kdy učitel se stává nechráněnou lovnou zvěří. V té druhé části, jestli jsou na to nějaká opatření, no v podstatě nejsou, protože to je otázka celkové atmosféry ve společnosti. Jestliže postavíme společnost na principu zlatého telete, kde rozhodující je sobecký prospěch, zisk, kariéra a jakékoliv sociální vazby jsou v podstatě vysmívané a neuznávané, no tak pak těžko můžeme zavádět nějaká zásadní opatření. Samozřejmě další problém je, že pokud mám, když se budeme bavit o středním školství, přebytek kapacit středního školství, které si v podstatě přetahují žáky a rozhodně nestojí o to se jich zbavovat, tak těžko tyto školy mohou vyžadovat příliš velkou kázeň. Jedno s druhým dává obrázek poměrně spupných studentíků, poměrně bezmocných učitelů. To je docela zajímavý, řekněme, leitmotiv nebo jmenovatel, který prochází všemi vzdělávacími systémy, ať se jedná o naše školství, protože ty vzdělávací systémy jsou rozdílné, jak jste o tom mluvil, francouzský, španělský, anglosaský, náš a tak podobně, ale tohle, řekněme, rozvržení vztah kantora vůči žákovi, vůči studentům asi prochází všemi vzdělávacími systémy stejně. Jak je to možné? Prochází a souvisí to s celkovými posuny společnosti, protože něco jiného byla, řekněme, výrazně determinovaná středověká nebo raně novověká společnost, kde každý měl nějak přisouzené místo a existovaly velmi tvrdé společenské sankce, které toto podepíraly. A něco jiného jsou moderní parlamentní demokracie,
které čím dál víc právě staví na lidských právech a podobných věcech, což ovšem zase se něčím zaplatí. Zaplatí se to rozpadem autority kohokoliv a čehokoliv. Zaplatí se to tím, že lidé nemají pocit, že by měli se někde ukáznit, že by měli něco vynaložit, něco obětovat. Ne. Mají pocit, že mohou všechno, smějí všechno a mají na to právo. A to je třeba pro školství samozřejmě velmi, velmi vážná situace. No a já bych řekla, že tady hraje taky roli ekonomický moment, protože vlastně ty školy jsou financovány tak, že ty finance jdou za studentem. Jenže jestli máte v té třídě 5 studentů nebo 20, tak stejně se tam musí topit, stejně se tam musí svítit. Takže tady je i ten ekonomický moment, jak se hovořil, že vlastně ty školy jsou vázány tím, aby získali co největší počet studentů. Ano, ale tohle se naštěstí trochu změnilo loňskou novelou, která poprvé pod dlouhých letech a po velkých diskuzích právě mění tohleto financování ryze kapitační na systém, který se víc blíží tomu, co bylo před rokem 89, to znamená základem je spíš celková nákladovost provozu budovy a tak dále. A i učitelé a tak dále jsou placeni spíš podle toho, kolik je třeba odučit hodin, než kolik mají žáků. A tak je možné, že se tím změní atmosféra? Tohle může do určité míry pomoct. Ale říkám do určité míry, protože skutečně rozhodující jsou ta kritéria celkové společenské atmosféry, celkového vnímání, co si kdo dovolí, nedovolí a tak dále. To jsou rozhodující věci. Když jsme u toho školství a jednotlivých vzdělávacích systémů, do jaké míry ingeruje, zasahuje Evropská unie do jednotlivých školských systémů v jednotlivých členských zemích právě Evropské unie, národních vlád, protože dnes dochází k tendencím harmonizace všeho, ať se jedná o daně, ať se jedná o armádu, obranu, jakékoliv vlastně složky, segmenty hospodářství Evropské unie se harmonizují. Jakým způsobem Evropská unie přistupuje ke školství? Snaží se také výraznou měrou zasahovat do těchto gestcí, které spadají do jednotlivých zemí, anebo to nechává na ty členské země jednotlivé? Řekl bych to asi takto. Evropská unie by ráda harmonizovala i to vzdělání, ale neumí to. A prozatím platí právní stav, že toto je věc národních států, do které Evropská unie víceméně nezasahuje. Právě protože v podstatě neví, jak by to udělala. A není tady nebezpečí právě těch norských neziskovek, které zasahují svými financemi a ovlivňují tak, protože všichni klopí uši, klopí zraky k zemi a nevymezí se právě vůči tomu bezprecedentnímu porušení rodičovských práv v souvislosti s paní Valachovou a jejími poradci a neziskovkami kolem ní. Není právě tady ten problém, že sice Evropská unie neharmonizuje, ale nastává tady právě vliv nebezpečných tendencí právě Barnevernetu, po případě Norska? Ano, já jsem neřekl, že nejsou vlivy. Já jsem jenom říkal, že to nejsou přímé vlivy Evropské unie jako instituce. Samozřejmě vlivy různých neziskových a podobných organizací jsou dneska v současném našem světě daleko vážnější, než si občas uvědomujeme. A určitě by velmi stálo za to se zamýšlet, já to aspoň dělávám, nad tím, kdo a proč je financuje a co z toho plyne z hlediska jejich cílů. Ano, paní Vladimíro, vy jste chtěla něco říct? Já jsem chtěla doplnit ještě zase ze své praxe. Když jsem měla na starosti na ministerstvech evropské strukturální fondy a tam se jasně ukazoval ne přímý, ale nepřímý vliv Evropské unie na vzdělávání, a to především na vysokoškolský sektor skrze projekty a různé granty, kde to jasně finančně formovali. A potom to je vlastně ten poslední trend a souvisí to s ministerstvem práce a sociálních věcí na tu nejmenší věkovou kategorii, kdy chtějí ještě a dávají se obrovské peníze do toho, aby se zakládaly dětské skupiny. A to je pro děti od 2 let, anebo od 6 měsíců. A to souvisí i s tím Barnevernetem a s těmi snahami, aby vlastně ty nejmenší dětičky se od těch maminek brali co nejdřív. Ano. A je to pod rouškou, aby oni nepřišli o kariéru, ale pro boha, co je jako pro tu rodinu nebo pro tu maminku cennější, než vychovat to dítě, než že ho v 6 měsících šoupne do nějaké skupiny dětské. Takže ten tlak Evropské unie je na tuhle nejmenší kategorii, to momentálně to souvisí s tím posledním rozpočtovým obdobím a potom už dlouhodobě skrze projekty na ty vysoké školy. Já k tomu jenom doplním, že je paradoxní, že záhy po roce 90 jsme velmi příkře jako typický bolševismus odmítli jesle a v podstatě právě i do značné míry ty školky, které se masivně rušily a pak v nedávných letech velmi trapně chyběly. A
A nyní určitou oklikou se ukazuje, že pro ty kariéry a pro podobné věci je vlastně něco takového třeba a dokonce to přeháníme dál, než to bylo před tím rokem 89. Ale to už bych se trochu zaplétal do jistých konspiračních teorií. No a já bych to ale doplnila ještě jednu konkrétní věc. Já jsem před 2 roky byla pozvaná do Litoměřic. Zasedala Evropská levice, evropské levicové ženy. Byly tam z celého světa, vlastně nejen evropské, ale byly i z Latinské Ameriky. A přesně jako jsem říkala, že kdysi ti ministři školství nás poučovali, že bychom měli zavést povinnou školní docházku, tak tady se ukazovalo, že oni se snaží prosadit teda ty mateřské školy, jesle, neříkají tomu jesle, říkají tomu dětské skupiny. A já s kolegyněmi, když jsme tam vystoupili v tom smyslu, že u nás už to dávno bylo, že nás nemusí poučovat, tak nám nikdo ani nevěřil. To mě to vždycky přivede úplně k úžasu, jako ještě se nám vysmívali a ještě se ptali, jestli vůbec víme, o čem se jedná, tak to myslím, bylo nás tam 5 a byli jsme všichni v naprostém šoku. Doplním opět jednou svou humornou historkou. Když jsi se měl tu čest být teda hostitelem amerického pen klubu, a dotyčné americké dámy nám s velkým entuziasmem vykládali, co všechno nově vymysleli a zavedli. A já se vědomě alkoholicky říkal, ano, já vím, to jsme mývali od 1866 a nedávno jsme to zrušili. Tohle jsme měli od a nedávno jsme to zrušili. Jasně. Prostě to, co oni slavně objevovali, a to já se vědomě alkoholicky mohl říkat, jo, to zláme dávno, ale bohužel už to nebáme. Toto přísloví, my jsme objevili Ameriku, tak tady to je přesně opačně. Tady je to přesně opačně. Mimochodem, nevzniká tady právě určitý generační boom, nebo řekněme společenský tlak, kdy pokud je třeba méně dětí v nějakém školním roce, tak se postupně kraje ruší tyto základní školy. A potom jejich nedostatek, pokud najednou ta generace vzroste a je to něco podobného jako po revoluci, když se začalo šetřit na soli. Jeden rok nenasněžilo, oni té soli měli méně, potom druhý rok nenasněžilo, oni té soli vlastně objednali ještě méně, no a třetí rok nasněžilo hodně a oni zjistili, že té soli nemají dostatek. Jo. No pokud jde o zejména předškolní a raně školní zařízení, to znamená ty první stupně a tak dále, tak se tenhle ten proces skutečně velmi dramaticky projevil. Já si velmi dobře pamatuju třeba, jak jsem jako na jedné straně poslanec příslušného výboru a posléze i ministr a na druhé straně jako občan diskutoval s partnery na magistrátě. Říkal jsem, neprodávejte ty školky. Za pár let přijde období, kdy je budete potřebovat. Tak to třeba zatím jenom pronajměte, ale nedávejte to z ruky. Kde ano, to pak budete stavit? No a netrvalo tak moc dlouho, aby se najednou ukázalo, že nám chybí 56 tisíc míst ve školkách. Přesně tak. My se tu bavíme o současném systému vzdělávání, ve kterém jsme svědky stále snižujícího se standardu v rámci znalostních požadavků. Zkusme se rozebrat politické příčiny. Nemají střední školy obavy, že dostanou na méně dětí, méně peněz, že budou muset propouštět tím pádem kantory, čímž by mohlo dojít i k jejich zániku a proto berou stále častěji děti s horším průměrem, což se potom samozřejmě odráží logicky v národnosti snižování o něch znalostních požadavků. Nebo v čem spatřujete ty hlavní příčiny? Já myslím, že jste to definoval poměrně dost dobře. Tohle je jeden problém a ten vede už od 90. let, kdy se prostě rozjel boom středních škol a najednou se ukázalo, že máme naprosto nadbytečné kapacity vůči příslušné populaci a už na přelomu tisíciletí platila situace, kdy jsme měli v průměru 4leté střední studium, ale v průměru žáka, který ho studuje 5,5 roku. Čili už tam se projevovaly ty snahy však to natahovat, předávat si žáky a tak dále. Ano, tyhle obavy dneska jsou naprosto legitimní, protože těch škol je více, než odpovídá potřebě. To je potom možná v zásadě i dost vysokých škol, jedna, který je hlavně v soukromé sféře a tak podobně. Ano, tady s vámi opět budu víc než souhlasit, protože jsme zhruba 10milionový národ a máme 72 vysokých škol. Jinými slovy, máme jich víc než třeba takové Japonsku. A neřeší oni vlastně podobný problém na Slovensku s nadbytečným počtem vysokých škol? Do určité míry ano, ale oni na tom z hlediska vysokých škol ještě nejsou, troufnu si tvrdit, tak zlé jako my. U nás to skutečně vyběhlo velmi výrazně. Oni na 5 milionů obyvatel by tam měli být nějakých 30-35 škol vysokých, to tam nemají. To tam zatím nemají. No. Ale jako neříkám, že jsou na tom dobře a neříkám, že nesledují stejný trend. Jo? My jsme je trošku v tomhletom předběhli, což asi není něco, na co bychom měli být hrdi. Tak
Tak, půjdeme k další otázce. Už začátkem prosince minulého roku obdržely školy sadu informačních a podpůrných materiálů k jednotlivým přijímacím zkouškám na střední školy. Jsou určeny pro ředitele středních a základních škol a samozřejmě logicky také i pro uchazeče o studium. Ministerstvo školství a Cermat chtějí školám co nejvíce pomoci při organizaci prvních celoplošně povinných přijímacích zkoušek na střední školy v oborech s maturitní zkouškou. V lednu tohoto roku školy dostaly možnost vyzkoušet si jednotlivé přijímací zkoušky na střední školy na nečisto. Jak byste tyto jednotné zkoušky hodnotil v kontextu rozdílných rychlostí v jednotlivých regionech některých škol? Vyřeší to vůbec něco, a nebo to je krok, který nesměruje prakticky nikam? No, zase bych tady se musel vrátit k svému několikrát použitému. Každý nějaký pozitivní krok se něčím zaplatí. Tady je hlavní problém v tom, že postup posledních let je poněkud nelogický. Napřed se nechalo to školství totálně liberálně rozvolnit, kdy, tak jak už jsme říkali, kapacita střední škol vyrostla naprosto nadměrně a nejenže to vytváří problémy pro státní rozpočet, ale bere to k výraznému poklesu kvality středoškoláků. Nejenže se dovolilo, aby prakticky drtivá většina jakýchkoliv středních nebo středoškolských oborů končila závazně maturitou, což u některých učňovských oborů je naprosto absurdní a nesmyslné. No. Ale teprve potom hledáme opatření, jak tuhletu zoufale klesající kvalitu napravit, a hledáme ho od konce. Napřed zavedeme státní maturit. Potom zjistíme, že to není dostačující řešení, takže v dalším kroku zavádíme přijímačky na střední školu. Mělo to být v podstatě obráceně, nebo ještě jinak. Mělo se napřed řešit otázka kvality základní škol, návazně přechod na střední školu, a až na závěr měl být teda ten výstup maturit. Ne obráceně. Tady se to prostě dělá aha efektem. Zavedli jsme státní maturity, mimochodem poměrně velmi nešťastným způsobem. Když se ukázalo, že výsledky jsou dost tristní, tak se řeklo, aha, chtělo by to regulovat nějak přístup na ty střední školy. Aha. Takže se teď zavádějí dost opět nešťastným způsobem přijímací zkoušky na střední školy. Tady jeden ze základních problémů u obojího je, že jsme akceptovali díky zase různým institucím, jako je třeba například SCIO, ten americký testový systém, který není v tomhletom případě zrovna ideální. Myslíte ty one choice option, jakože zaškrtávání ABCD? Ano. A mimochodem teď mě, ještě než se vrhneme na státní maturity, napadla taková zvláštní otázka, jak je možné, že je tak jednoduché řešit mateřinky nebo jesle, popřípadě i základní školy v různých krajích, a není tak snadné řešit už nadbytečné množství středních škol. No, tam je právě dost určitý problém v tom, kdo je zřizovatelem a kdo je vlastníkem, řekněme, nemovitosti. Zatímco třeba u těch mateřinek je to celkem jednoduché, protože vlastníkem většinou bývala právě ta obec, která to sice ve většině případů převzala od různých podniků, protože před rokem 89 většina školek byla podnikových a menšina byla obecních. Poté, co se podniky zhroutily a dali od toho ruce pryč, tak to všechno spadlo na obce, které to právě ve značné míry pod tlakem situace rušily. A u středních škol je zřizovatelem kraj, který má k tomu jiný vztah a jiné záměry. A navíc vlastníkem budov u středních škol je velice často soukromý subjekt, protože jestli někde je poměrně vysoké procento soukromého sektoru ve školství, tak jsou to zrovna střední školy. Tak to je možná odpověď na to velmi bohužel komplikované. No, my jsme tu hovořili o Cermatu a o jednotných přijímacích zkouškách na střední školy. Pojďme se podívat na státní maturity. Hlavním jejich záměrem bylo sjednotit znalosti středoškoláků, zvýšit úroveň středoškolského vzdělávání, také s perspektivou přihlášek na vysoké školy. Máme několik let po zavedení těchto státních maturit v roce 2010-2011. Jak byste po pěti letech hodnotil celkový přínos státních maturit? Zkvalitnily střední školy nebo stagnují na zhruba stejné úrovni jako před jejich zavedením? Začnu tentokrát od konce. Zkvalitnění se zatím moc neprojevilo, ale je to právě proto, že celé opatření vede od konce. A navíc, tak jak už jsem říkal, tento systém maturit není nejšťastnější a není to jenom otázka těch testů. Problém je někde v genezi, jak celá věc vznikala. Protože na začátku, ještě hluboce v 90. letech, kdy se prvně začalo vážně uvažovat o tom, že bychom se měli vrátit k nějakým jednotným maturitám, tak vznikal v podstatě velmi výnosný komerční projekt, podle kterého
blahoby maturity a tím byly taky dány ty písemné testy, až jinak by to nemohlo komerčně fungovat. Vypracují soukromé subjekty nebo soukromý subjekt, nebudu ho jmenovat, ale vím který, a stát je koupí. Shodou okolností jsem tenkrát nastupoval do funkce ministra a tohle jsem zatrhl, že tudy ne. Že pokud teda budeme zavádět jednotné maturity, tak je bude dělat stát. Jenže se to časem zvrhlo v jakousi takovou polostátní, polo blablabla organizaci, jako je jako ČES. No, jako je CERMA. Jasně. No, a zase tam samozřejmě pronikají některé naprosto nežádoucí prvky. Jednak tam nežádoucně zůstaly ty nešťastné testy, které už vlastně nemusely být, mohlo se to vrátit do polohy, kterou všichni, nebo my starší přinejmenším známe, a která tady fungovala víc než 100 let. A za druhé se tam projevovaly další takové, řekněme, přidruženě komerční prvky typu rozvozu těch maturitních testů přes soukromou firmu. Ano, ano. Legrační je, že v době, kdy se třeba řekněme maturoval já, tak stačil školní rozhlas, aby v daný okamžik odvysílal něco a všichni jeli shodnou maturitu. V době, kdy máme prakticky na každé střední škole a málem na každé základce počítače, internet a tak dál, tak to nelze řešit tímto způsobem, musí se to rozvážet v papírové podobě soukromou firmou. Je to směšné. Tam je přeci zjevné, že zatím je něco jiného. A kdybyste to měl tedy hodnotit retrospektivně, k čemu posloužily ty maturitní testy, opravdu zkvalitnily tedy, pokud se vrátíme k tomu meritu, nebo jak my latiníci říkáme ke koritu. Jak se promítly celostátní maturitní zkoušky do vysokých škol, zkvalitnil se nějak znalostní průměr, anebo vůbec? Jsou nějaké vůbec výstupy třeba? Tak jak to definujete, to má dvě roviny. Ta první rovina, která byla i takto deklarována, je, že by maturity měly být dostačující pro přijetí na vysokou školu. Nicméně situace zůstává taková, že nejsou. Je to podmínka nutná, ale nikoli dostačující. Ani ten těžší. Vysoká škola nemůže přijmout někoho bez maturity, ale to, že tu maturitu má, stále nemá žádný zásadní vliv. Vysoké školy dneska preferují SEO testy a maturity si jenom odfajfkujou jako nezbytnou podmínku, ale celkem na ně nepřihlíží, či potud se žádné zkvalitnění neprojevilo. Pokud jde o tu druhou složku, tak ano, ukázalo se to, co se celkem vědělo, to znamená, že je naprosto nedostatečná výuka matematiky, že obecně je na těch středních školách příliš vysoké procento těch, kteří nesplňují středoškolskou úroveň a tím pádem ta procenta neúspěšnosti jsou vysoká. Jo. Na druhou stranu prostě je to všechno dost zkreslováno tou testovou formou, protože ta nemá takovou vypovídací hodnotu, jakou by měly normální klasické maturity. Jak se na to díváte vy, paní Vladimíro, na vlastně ten problém celostátních maturit? No, já neřeknu nic nového. To opravdu souhlasím s tím, co bylo řečeno. Já bych ale možná v této souvislosti, ale to bychom se řeč dostala jinam, ale napadlo by mě to, jak tady byl zmíněn, že se ty testy rozvážely soukromou nějakou agenturou. Zatímco vlastně, a to právě bych ráda řekla, za vlády Miloše Zemana a tím pádem za ministrování Eduarda Zemana proběhl ten veliký projekt Internet do škol. A možná tady je vhodná příležitost říct, že byl médií neuvěřitelně pošpiněn a popliván, ale právě tu ještě tenkrát byla možnost zavést jednotně do všech škol ten internet a bylo to oceňováno velmi v zahraničí, například si pamatuju v Británii, zatímco ano, u nás a tak dále. No, a dva roky po sobě jsme získali prestižní světovou cenu za nejúspěšnější projekt ve školství v tomto světě. Zatímco u nás to bylo považováno za něco strašně zavrženíhodného, protože lidi kolem ODA, myslím, to byla politici kolem ODA, kteří měli zájem, aby to právě bylo v soukromých rukou a nechtěli tady tu jednotnou verzi internetu do škol, tak spustili, zbouřili nebe i zemi a ta mediální kampaň byla fakt velmi nepříjemná. No. Ale tak to jenom na vysvětlení v souvislosti s tím internetem do škol. Jinak, co se týče maturit, tak já nevím, mě osobně překvapuje mile, že by tady byl návrat de facto k tomu, co tady bylo před rokem 89, alespoň to vypadá, že ten trend takový je. Ale samozřejmě, že se nehovoří, že to je trend před rok 89 vrácení se k těm klasickým maturitám. A ještě možná tu takovou jako konkrétní věc, že na tom ministerstvu tenkrát proběhlo taky, myslím, několik zahraničních
zahraničních cest, kdy například do Slovenska i do jiných zemí, kde také probíhal ten projekt jednotných maturit, takže tam jsme se tenkrát poučovali. Nebo snažili jsme se. Ale zjistili jsme, že to, co bylo tady v té České republice, že bylo opravdu nejlepší. Nebo nejen tady a v Rakousku. Staré Rakousko bylo poměrně pokrokové v oblasti školství. To znamená, že určitá obezřetná stanoviska před zavedením těchto státních maturit se ukázala být jako lichá a ty maturitní zkoušky se celkem dobře zaběhly. Já bych to přesně takhle neřekl. Byly v podstatě nutné, měly být zpracovány jinak a mělo se postupovat v jiném sledu. Nejprve dělat ty přijímačky a pak řešit maturity. Ne, že prostě naberu kde koho a pak ho seknu u maturity. To je takové férové. V rámci snižování té znalostní laťky, co říkáte na slovní hodnocení místo jasně daného a škálovatelného známkovacího systému? Nerozmělňuje to, nerelativizuje to určité výsledky žáků v rámci těch neoliberálních principů, jak jste o nich mluvil? Slovní hodnocení, to je prastará věc. Opět bychom se mimochodem, teda pokud je o hodnocení, museli zmínit o tom, že takřka co země, to jiné systémy hodnocení. Řekněme, naše pětistupňové od jedničky do pěti je platné jenom v určité části světa, jinde mají třeba obrácený postup, kdy vyšší číslo je lepší, jinde mají procenta a tak dále a tak dále. A slovní hodnocení je jedna z možností. Já si myslím, že slovní hodnocení v běžném typu škol není příliš opodstatněné, že má svůj smysl v takových těch alternativních možnostech, jako je waldorfské a podobné. Tam to smysl má. Ale v tom normálním to skutečně spíš rozmělňuje ty výsledky, protože to vždycky tak nějak řekne, no ale on se přeci jenom oproti tomu, jaký byl loni, zlepšil. Aniž se řekne, jestli je to nějak k něčemu. A jaký význam podle vás hrají právě tyto alternativní vzdělávací systémy, které mají svou certifikaci? Hovořím právě o Montessoriho školách, nebo jak jste zmínil, waldorfské školy. V čem spočívají jejich výhody a nevýhody? Já jsem se třeba tím waldorfským školstvím poměrně dost zabýval a byl jsem se na něj trochu podívat i v místech jeho zrodu v Německu. A musím konstatovat, že za prvé, tak jak to vzniklo tam a jak se to vyvinulo tam, je to celoživotní systém od kolébky po hrob. To znamená, mají vlastní zdravotnictví, mají vlastní domovy důchodců a školství je jenom součást a také na něj třeba skutečně navazují systém chráněného bydlení, chráněných dílen a tak dále. Waldorfské školství speciálně, teda montessoriánské je zase trochu jiné. Waldorfské školství je podle mě velmi dobré právě na to, co neumí nebo spíš neumí řešit ta současná inkluze. To znamená pro ty děti s výrazně sníženým nějakým potenciálem. Waldorfské školství si s tím umí dobře poradit. Ale potud, pokud má návazné systémy, jo? Protože jinak, když budete jenom absolvent waldorfské školy a pak vás to postaví před normální život, tak to moc nefunguje. Takže já jsem do určité omezené míry pro waldorfské školství, ale říkám, není to školství pro každého, je to velmi specificky pojaté školství, které umí dobře pracovat s handicapovanými, ale vyžaduje taky právě návazný systém, jak bude o ty lidi postaráno dál. A varoval bych toho, kdo má nějaké ambice, ať už za sebe nebo za své dítě, aby do tohoto systému své dítě dával, protože toto školství je neambiciozní, výrazně proti ambicím stavěné. A nezáleží to také na charakteru dítěte, kdy pokud rodič ví a dokáže rozpoznat, že dítě není příliš ambiciozní, že je spíše hloubavější, čtivější, řekněme, že nemá takovou tu dravost v sobě, ambici, konkurenci, motivaci být lepší v něčem a jít až opravdu na krev, tak právě tohle skýtá určitou alternativu v možnostech jeho vzdělávání. No, do určité míry s vámi souhlasím, ale neřekl bych to až takhle. To waldorfské školství je spíš pro opravdu handicapované. To, že je někdo méně dravý a méně agresivní a spíš hloubavější, to ještě neznamená, že je výrazně handicapovaný. Pořád z něj může být vynikající lékař, filozof, já nevím, lecos. No? Zatímco absolventi waldorfského školství v podstatě od začátku tak nějak do značné míry, netvrdím 100%, ale do značné míry rezignují na vysokoškolské vzdělání a tak dále. Říkám, jasně. Pozor, ne 100%, ale je to opravdu spíš pro ty výrazně handicapované. Rozumím. Bych na to navázal, ale máme určitou časovou limitaci, takže pojďme dál. Jak pohlížíte na vznik soukromého školství u nás, protože jedni tvrdí, že odčerpávají majetnější klientelu pryč, druhý zase tvrdí, že nadanější studenti potřebují být v podnětnějším prostředí, protože se v běžné škole nudí, nejsou dostatečně vytížené a tak během hodin vyrušují a tím na sebe upoutávají zlobu
učitele, který jim dokáže výuku pořádně znepříjemnit. Nicméně v soukromých školách vzniká zase problém dětí, které si velmi dobře uvědomují finanční převahu rodičů a mohou ji zneužívat ve směru k pedagogům nebo samotní rodiče, kteří vědí, že pro profit z jejich potomka ho škola nebude chtít vyhodit, vyloučit i s horším prospěchem klasifikací nebo nějakými opakovanými kázeňskými postihy. Tak jak tohle řešit, kde je určitá hranice, kterou musí nalajnovat, nalinkovat samotní ředitele těchto soukromých škol? No, musel jsem se teď dost brzdit, abych neudělal ha-ha-ha. To, jak jako je to soukromé školství podnětné pro ty talentované. Já jsem se snažil jako vystihnout obě dvě skupiny. Jako, v současnosti všeho všude tak tři střední soukromé školy jsou schopny konkurovat těm státním. Ten zbytek je daleko na chvost. To jsou skutečné tvrdé statistiky. Základní problém našeho soukromého školství je v tom, že my jsme, jako v mnoha jiných případech, vařili příliš dobrý dort jako pejsek s kočičkou a vypučili jsme si z několika systémů vždycky nešťastně to, co nepasovalo s tím ostatním dohromady. Existuje anglosaský systém elitního, opravdu elitního, drahého soukromého školství, které není dostupné zdaleka každému a nejen kvůli penězům, ale řekněme na takový Oxford se nedostanete jen tak, i kdybyste ty peníze měl. Ale je to školství, tenhle anglosaský model, do kterého stát nic nedává. Stát do něj celku nezasahuje, ale taky nedává na něj ani libru. Pak existuje protikladný francouzský model, kdy to školství je prakticky skoro neodlišitelné od toho veřejného, protože stát na oboje peníze dává, ale nad obojím má stejný nebo takřka stejný dohled. Pak existuje, řekněme, už tady zmiňovaný třetí španělský, kdy Španělsko to řeší tak, že tadyhle má rozpočet, z něho vyčlení určitou malou část, tu takhle položí na stůl a řekne, vy, soukromé školy, se o tenhle balíček můžete ucházet, co kdo z nich získá vaše věc, na koho nezbyde, má smůl. No a my jsme vytvořili systém, ve který stát povinně platí soukromým školám, nemůže jim v podstatě jít nařizovat. Z anglického systému jsme převzali tu nezávislost těch soukromých škol, z francouzského to, že to v plném rozsahu platíme, španělskou možnost jsme vůbec nezvažovali. Takže máme prostě toto školství, které skutečně odčerpává peníze, odčerpává kapacity a zejména díky němu vznikly ty nadbytečné kapacity středního školství. A zejména díky němu je těžké s tím něco udělat. Protože stát nebo kraje, jakékoliv takové veřejné subjekty, mohou rušit jenom na poli svého školství. Do těch soukromých nemohou. Čili redukce kapacit by tady byla na úkor toho veřejného školství, protože do toho soukromého nelze vstoupit. A já jenom chci říct, že kdysi byl na návštěvě, myslím, britský ministr školství, že strašně se podivoval tomu, jak vysoké procento soukromých škol máme. No. To zdaleka v Británii tak není. To je docela pozoruhodný fakt. Toho bychom si měli povšimnout. Pojďme na další otázku. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Mám tady takovou spíše otázku k zamyšlení. Nedochází k převzdělávání populace. Každý dnes má nějaký ten titul a vysokoškolský diplom, dnes u pohovorů hlavně. Zdá se, nestačí, s diplomem v ruce žádá o práci stále více lidí a personalisté tak sledují i další kritéria, prý hodně slyší na dobrovolnickou práci, čtení beletrie nebo na vedoucí pozici, například působení ve skautském oddíle. Třeba beletrie, ta o člověku hodně prozradí, je to pestrá záležitost, vtahuje člověka do dění, do sociálních vazeb a člověk potom více vnímá sociální kontakt, že věci nejsou úplně černobílé, dá se ně nazírat z různých úhlů pohledu. Dále personalisté kvitují například brigádu u Charity nebo ve skautském oddíle. To prý zase pomáhá efektivněji řešit problémy, komunikovat a stmelovat kolektiv. Myslíte, že tedy odzvonilo určitým časům závodění a poměřování se, kdo má více titulů, více vysokých škol, více diplomů, například učitelky na mateřinkách si musí doplňovat různé kvalifikační kurzy, učitelky na zuškách, tam už nestačí studium konzervatoře, musí mít minimálně 3 roky bakaláře, sestřičky ve špitálech, jak by jsme, ty znalosti se neskvalitňují. To jsou tragédie, no. Jinak, já bych to nenazval převzdělání, já bych to možná posunul do pozice přetitulování, protože to, že máme strašnou spoustu lidí s nějakým diplomem na něco, vůbec nevypovídá o tom, jak jsou tito lidé vzděláni. Uvedu vám zase příklad ze života pro názornost. Mívám ve zvyku chodit z malé strany večer, zejména když je nějak pěkně, ať už v zimě nebo v letě, přes Karlův most procházkou a nastupu na metro až tam na Můstku. A chodím přes Staroměstské náměstí, záměrně, protože to je takové hezké místo. No a ten pedagog ve mně vede k tomu, že když někde vidím nějaký studentíky, dětičky, něco, jak něco řešejí, tak mi to nedá a jdu se zeptat.
Tak jsem takhle viděl skupinku dívenek s takovými těmi klasickými deskami a puškami před staroměstským odlojem. Jak řeší, tak jsem se přišel zeptat, cože to řeší. No, sdělili mi, že mají za úkol zjistit, kdo postavil tu radnici. Říkal, divenky, nezlobte se, ale tenhle úkol vám těžko dali, protože to je velmi nejistá informace, takže úkol není dobře splnitelný. Nedali vám nahoru za úkol zjistit, kdo maloval ten orloj? Asi 5 minut jsme se dali, pak se říkal, půjčte mi ty vaše desky. V okamžiku, kdy mi je půjčili, tak tam bylo jednoznačně písemně zadáno, že měli zjistit skutečně, kdo ten orloj maloval, čili měli tam jaksi objevit Mánesa. A teď, co z toho plyne za pikantnosti? První pikantnost o tom, že orloj maloval Mánes, se učí už na základní škole. Těhle dívenek jsem se zeptal, z jaké školy že jsou, a odpověď zněla, že jsou ne z filozofické fakulty humanitních studií Karlovy univerzity. Takže výpověď o té převzdělanosti. Jaká převzdělanost? Humanitní studia Univerzity Karlovy a oni neumí přečíst toho papíru, co se po nich chce? Ja? Takže tolik asi k tomuhle. Samozřejmě to soupeření o tituly a tak dál, já mám okolo sebe dost lidí, kteří mi třeba říkají, a ty jsi studoval víc vysoký škol a proč si to nepíšeš? A se říkám, a proč bych si to měl psát? Jako tak, kdybych získal vyšší titul, tak se ho napíšu, ale stejné tituly, jako proč jich tam mám několik, když je to pořád o tom též. Čili znám lidi, kteří si píšou s chutí bla, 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 bakář toho a toho, bakář toho a toho, magistr toho a toho, magistr toho a toho. Ale k čemu je to dobré? To je zase jen ta honba za titul. Jo? Takže tohle si nemyslím. No a pak samozřejmě jsme u té užitnosti. A zase uvedu něco příkladmo ze života. V té době, když jsem byl ministrem, na mě média utočila, že jsem typický starý bolševik, který by nejradši nahnal děti ke strojům a nepřál jim vzdělání. Plynulo to právě z těch mých snah na omezení víceletých gymnázií, z těch mých snah na omezení některých vysokoškolských oborů a z mých snah podpory učili. No, uplynulo, já nevím, 10 let od té doby potom a najednou titíč novináři se pateticky ptají, jak to, že nemáme 170 učebních oborů nikým obsazeno, že tam prostě nikdo nechodí. Tak tenkrát jsem byl traplý starý bolševik, který se snažil zachránit učiliště a dneska titíč, který mi to vyčítali, brečí, jak to, že to neexistuje. No body, každému to vymlouvali, jo? Každému říkali, nechoďte tam, ten bolševický přežitek, čemu by to bylo dobré. Takže dneska máme spousty ekologů, kteří nejsou skoro nikde zaměstnatelní, spousty filozofů a tak dále, kteří nejsou skoro nikde zaměstnatelní. A i v době konjunktury hospodářské nám zoufale chybí lidi, kteří by byli zaměstnatelní, ale neexistují. Ne? Já jsem se vás právě chtěl zeptat na otázku, jak pohlížíte, tak to můžeme nakonec trošku rozvést, jak pohlížíte na opodstatněnost jednotlivých oborů na vysokých školách. Samozřejmě zcela legitimní námitka je, že se nesmí hodnotit význam oboru podle, řekněme, ekonomických kritérií, ale takové obory jako genderová studia, komparatistika, religionistika, kulturologie, já nevím, estetika. Panuje všeobecné přesvědčení, že na mnoho těchto oborů jdou lůzři, takzvaní, co si chtějí jenom prodloužit bez starostné studentské mládí studiem oboru, který je s největší pravděpodobností nikde neuživí. Tak co na to říkáte? V podstatě si asi rozumíme, i když bych neformuloval to, že tam chodí jenom lůzři. Problém spíš je, že jsou to skutečně velmi neefektivně vynaložené společenské peníze. Jo? Protože kolik potřebujeme lidí téhle té specializace, kolik se jich může uživit. To jsou skutečně maximálně, řekněme, desítky jedinců, zatímco jich to chodí studovat tisíce. Je dopředu jasné, tak jak to kdysi zpíval Voskovec a Verich, a když jsem dostudoval doktorát, jsem sroloval a dělám v báru portýra. Tohle skutečně je o tom, že ten doktorát si pak můžete dát na poličku, pokud teda to ukončíte doktorátem, ale to je jedno jakýmkoliv diplom, protože vám v praxi k ničemu není. Zatímco nikomu se nechce studovat problémy VŠCHT, ČVUT a tak dále. Tyhle technické školy zoufale nabízejí naprosto netypické obory pro sebe, aby vůbec naplnili své možnosti, protože ty jejich technicky postavené obory se nikomu moc studovat nechce. Připadá jim to namáhavé, obtížné, tak raději, já chápu každého, kdo bude třeba studovat kulturologii. Jo, je to fajn, je to zábava a tak dále, ale, co bude dělat potom? Chápu, že studovat na inženýra chemie nebo, já nevím, něco takového je obtížné a ne tak zábavné. Ale bohužel potřebujeme pořád spíš ty vysoce vzdělané techniky, chemiky, počítačové odborníky a tak dále, zatímco je mi to líto, já sám jsem humanitně vzdělán. Ta humanitní studia se uplatňují daleko méně. Není po nich poptávka. Já jsem taktéž humanitně vzdělán, mám anglistiku, amerikanistiku, ale s tím, že člověk uživí právě, učí a tak dále. Že jo.
Ale poslední, úplně poslední otázka, dáme si trošku poezie, řekněme, ocituji básničku Jiřího Žáčka, respektive její stať, její část. A samozřejmě z pochopitelného důvodu to potom ozřejmím po tom, co to přečtu. Ta se objevila totiž v několika školních čítankách pro děti. K čemu jsou holky na světě? Aby z nich byly maminky, aby se pěkně usmály na toho, kdo je malinký, aby nás měl kdo pohladit a povědět nám pohádku, proto jsou tady maminky, aby náš svět byl v pořádku. Podle některých názorů je tato báseň genderově nevyvážená a podporuje negativní stereotypy. Samotné ministerstvo školství vydalo prohlášení, v němž se mimo jiné tvrdí, že při výkladu by tak měl učitel žákům vysvětlit záměr autora a další souvislosti, kromě jiného také souvislost s genderovou korektností, uvedlo ministerstvo školství ve svém prohlášení. V osnovách je už také zařazená povinná výuka pro druhé stupně o rovnosti mezi pohlavími a genderu podle předsedy Asociace pedagogů základního školství Jaroslava Štercla. Co si myslíte o těchto absurditách a duševně nemocných lidech, bych je nazval, kteří evidentně nemají nic jiného na práci, než řešit podobné stupidity, jako jsou genderové básničky v čítankách a tak podobně. Ano, tohle jsou věci, kde se velmi shodneme. Jakmile slyším o politické korektnosti, genderové korektnosti a tak dále, vyjdu na měsíc. V okamžiku, kdy podržím ženě otevřené dveře a dozvím se, že jsem se dopustil urážky genderově, chce se mi utéct někam do divočiny. Tohle, tyhle rovnosti jsou skutečně produktem šílenosti. A bohužel to pokračuje ve Švédsku, možná o tom víte, možná ne. Já jsem se to dověděl od známého překladatele. V rámci téhle genderové korektnosti zrušili zájmena pro tři rody a zavedli umělé jednotné zájmeno, které nerozlišuje rody. To jsou pohlavní stereotypy. Dotyčný, no? A dotyčný můj přítel překladatel nad tím ubí a říká, a jak se to pak má pro Boha překládat, když přestává víc rozumit o kom je řeč. Ono. Oni to překládají jako ono. Ne, tam není pre ani to ono. Jo? Oni vymysleli jaké FZ, něco jako anglické Z, jo? A to je mimo. To není ani on, ani ona, ani ono. To je prostě neutrál. Ono totiž, pohlavní stereotypy se řeší i v Kanadě. Tam zavedli cosi jako Z, místo he a she, tak oni tam zavedli Z. A to je právě taky něco podobného. Ano, ano, ano. Ohledně těch pohlavních stereotypů, teď jsem se někde dočetl v nějakém mainstreamovém serveru, už se nepřipomínám bohužel jakém, že tam rozvíjela polemika nějakého poslance, který navrhoval, aby se už v rámci genderové korektnosti neříkalo těhotná žena, ale těhotný člověk. Jo. Ano, dotyčnému poslanci bych doporučil, aby si to zkusil. Možná by začal kopat, ale i on spíš. Paní Vladimíro, co byste nám řekla na závěr? Jaké máte vaše komentáře k těmto genderovým otázkám? Já věřím tomu, že budou stejné jako naše. Že to je jednoznačný pokus o likvidaci lidské společnosti. Dokonce na internetu běhají i některá videa, jak kdysi ten režisér americký zemřel, jmenoval se křestním jménem Aaron, příjmení nevím, dělal rozhovor, je to oficiální video, s Davidem Rockefellerem a ten mu řekl, že oni podporují tady tu genderovou problematiku a feminismus kvůli tomu, aby byla rozbitá lidská společnost. My už jsme o tom hovořili několikrát, to není žádné tajemství. Oni se prostě ani tím svým cílem netají. Takže tady to úspěšně probíhá. No, tady se s Vladimírou trošinku přece jenom lišíme, protože ona má k těm konspiračním teoriím o něco větší chápavost než já, ale v celku souhlasím, že to občas budí dojem, jako když je to záměrně naplánováno na to, aby poklesla lidská populace. Já myslím, že když po ukončení tohoto rozhovoru podržíte paní Vladimíře dveře, tak se vám nic nestane, což je jedině dobře. U ní jsem si jist, že ne, ale bohužel už jako mám problémy ve vnějším světě, protože i k nám, naštěstí to ještě pořád u nás není Amerika, ale i k nám už začínají tyhle blbiny pronikat. Jasně. A já bych možná ještě zmínila to, že v agendě 21, což je taky oficiální materiál, tam je právě řečeno jinými slovy, ne takhle přímo, ale obraz. Stačí ukrást jednu generaci dětí. A to se tady u nás a vlastně i v celém světě po tom roce 89-90 de facto děje a událo. A tím, že se změní ta výchova, tím, že se změní pojímání světa, tak tím se změní celá lidská společnost. Takže já to nepovažuji za konspirační teorie, ale za to jsou oficiální materiály. Někdo tomu říká konspirace, ale co je na tom konspirativního, když je to všechno veřejně známo. Ono je tady se jede
jede podle plánu a ten jejich plán vypadá, že byl úspěšný, ale podle mě, já jsem jakoby překvapena, že některé ty kroky ve školství, jakoby ten plán začaly teď poslední rok brzdit. Takový, já mám pocit, a to mě strašně překvapuje, mile. Já možná navážu a trošku vás schladím, pokud mohu, protože my jsme tu měli neziskovku Hate Free Culture, která bude panem Chvojkou zrušena v dubnu, nicméně nastupuje další neziskovka ISIS, která protlačuje do škol projekt Edison. A ten projekt Edison má... To je taky děsa hrůza. Ano, ano. A ten projekt má jenom pro posluchače přivážet asijské patřičně vzdělané lidi k tomu, aby indoktrinovali multikulturalismem děti od mateřských školek vlastně až po vyšší odborná učiliště a tak dále. A to je vlastně další projekt, který kráčí po vzoru právě té Hate Free, která už je provařená, která se právě z těchto důvodů ruší, aby Nikola Kříštek a další lidé měli samozřejmě velký biznis. Ano, těm neziskovkám bych jenom dodal, že každému doporučuji, aby si je našel na internetu, vypsal si jména jejich vedoucích představitelů a bude překvapen, jaký pavouk mu vyjde. Ano, ještě připomínáme Milana Kotíka a další. Ano. Tak fajn, já vám oběma moc děkuju, jak vám, pane Zemane, za to, že jste se na nás udělali čas, a tak i vám, paní doktorko. A těším se třeba na shledání někdy příště u nějakých dalších tématů. Také děkuji a také se těším případně. Já také děkuji za pozvání a že jste se věnoval této problematice, že se tady, myslím, spousta věcí uvedlo na pravou míru. Určitě, já myslím, že je to velmi, velmi důležité. Poslouchali jste Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a dnešním hostem hovoru u klávesnice byla doktorka Vladimíra Vítová z Českého mírového fóra, předsedkyně Českého mírového fóra a zároveň Eduard Zeman, bývalý ministr školství, mládeže a tělovýchovy České republiky mezi lety 1998 až 2002 a také bývalý školský ombudsman od roku 2014. Zůstaňte u vašich přijímačů, protože pro vás chystáme další pořady a samozřejmě tento i další pořady si můžete stáhnout rovněž z archivu Svobodného vysílače na adrese svobodný-vysílač.cz, popřípadě si ho vyslechnout na kanále YouTube. Já vám ještě jednou děkuji za pozornost, že jste to s námi vydrželi a těším se na shledání v nějakém dalším pořadu. Hezký večer.